hrabě Drákula. Deník Jonathana Harkera, Bystrica 4. května. Psáno těsnopisem. Jsem na cestě už třetí den. Po setmění jsme dorazili do Kološváru. Přenocování v hotelu Royal. Nespal jsem dobře, pod oknem mi celou noc vil pes. Podivné sny. Před odjezdem z Londýna jsem si nastudoval mapy a knihy o Transylvánii. Kraj, který mám navštívit, leží uprostřed Karpat na pomezí tří států. Transylvánie, Moldavska a Bukoviny. Je to jedna z nejméně známých a nejodlehlejších oblastí Evropy. Dnes přejezd nespoutanou krajinou do města Bystrice, kterou hrabě uvedl jako poštovní adresu. Doporučil mi hotel Zlatá koruna. Pane! Pane! Ano. Ano, už jdu. Moment, moment. Už jdu. Šest? Už je 6 hodin. Pán chtěl vstávat. Jo, díky, už jsem vzhůru. Tady něco pro vás. Dopis? Pro mne? Ano. Skutečně. Jonathan Harker. Tak, děkuji. Milí příteli, buďte vítán v Karpatech. Doufám, že jste se na dnešek dobře vyspal. Dostavník do Bukoviny je připraven. V Borgoském průsmyku na vás bude čekat můj kočár. Doufám, že se vám pobyt v mé krásné zemi bude zamlouvat. Netrpělivě vás očekávám. Váš přítel Drákula. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Vy znáte hraběte Drákulu? Každý tady ho zná. Můžete mi o něm něco říct? O bože, ne. Já nevím nic. Opravdu? Ani o jeho zámku? Vůbec nic. Opravdu? Pane, musíte jet tam? Ano, musím vyřídit jistou obchodní záležitost. Víte, jaký je dnes den? 4. května. Dnes totiž o půlnoci, v předvečer svátku svatého Jiří. Zlo! Všecko zlo má volnost. O bože milosrdný, víte vůbec, kam jedete? A co vás tam čeká? Oče naše cíla, nebo co to děláte? Dobré. Prosím vás, neklečte, vstaňte. No tak. Neodjděte, prosím vás, zůstaňte den, dva. Takový mladý, hezký, pane. Nikam nejezděte. To nejde, uklidněte se, paní. No tak, co vás tak vyděsilo? Tohle si vemte. Hrabě je vrolok. Cože? Ať vás pánu ochraňuje. Pověsila mi na krk růženec. Jako příslušník anglikánské církve jsem sice vždycky podobné předměty považoval za projevy modlářství, ale v tu chvíli mi připadalo neslušné dárek odmítnout. Zjevně to myslela dobře. Píši při čekání na dostavník, který se pochopitelně zpozdil. Růženec mám stále na krku. Nevím, zda za to může ta stará žena, ale rozhodně nejsem tak klidný, jako obvykle. Vrolok. A tady je to. Vrolok srbsky. Vlkodlak upír. Musím se hraběte poptat na místní pověr. No konečně. Už je tady. Je. Chatrný kočár se kulíbal na velkých kožených pérech a kymácel se jako loď na rozbouřeném moři. Letěli jsme v horečném spěchu. Voska se zřejmě chtěl dostat k Borgoskému průsmyku ještě před půlnocí. Na nebi visely tmavé mraky a ve vzduchu bylo cítit těžkou, tísnivou předtuchu bouře. Štěkot okolních psů, jejich táhlé vití, jakoby neseno mrazivým větrem, nám bylo v patách. Když jsme konečně vyjížděli na kraj průsmyku, voska musel prudce zastavit.
Předjela nás najednou brička tažená antracitově černými koňmi. Řídil je vysoký muž. Přes velký černý klobouk mu nebylo vidět do obličeje. Jen jsem zahlédl jeho jasné, rudě zářící oči. To jsou vaše zavazadla? Ano. Nastupte si. Here. Nevíte, prosím, kolik je hodin? Za pár minut bude půlnoc. To mě trochu vyděsilo. S ochromujícím pocitem jsem čekal, co bude dál. Z obou stran se nad námi tyčily vysoké skály. Z nich se začalo ozývat pronikavé vití, tentokrát vlků. Začal padat sníh, jemný jako prach, a všechno kolem brzy pokryla bílá přikrývka. Koně byly čím dál neklidnější. No tak, hněte se ho! No, Za vrcholem skalního útesu vyplul měsíc. V jeho světle jsem uviděl kruh vlků s bílými tesáky a zježenou srstí. Strach mě úplně ochromil. Ale kočí pokynul rukou, vlci se rozestoupili a nechali nás projet. Zdálo se mi, že je ten podivný muž ovládá. Tu zakryl tvář měsíce velký mrak a my se ocitli v temnotě. Asi jsem na chvíli usnul a probral se, až když brička zastavila na nádvoří velkého, schátralého zámku. Z vysokých oken nepronikal jediný paprsek světla. Podivný kočí seskočil z kozlíku. Buďte vítán na mém panství, pane Harkere. Vejděte svobodně a z vlastní vůle. Hrabě Drákula? Ano, to jsem já. Ten tajemný černý kočí? Trocha tajemství přece neuškodí. Pojďte dál. Celá tahle cesta je od samého začátku dost podivná. Je snad obvyklé, aby advokát poslal svého koncipienta na druhý konec Evropy jen proto, aby vysvětlil cizinci, jak koupit nemovitost v Londýně. Berte si, na co máte chuť. Já sám jsem už pojedl. Děkuji. Abych nezapomněl, tohle je dopis, který vám posílá můj nadřízený, advokát Hawkins. Vážený hrabě, velmi lituji, že mi záchvat dny nedovolil vydat se na cestu k vám. Posílám vám svého zástupce, pana Jonathana Harkera. K němuž chovám bezvýhradnou důvěru. Je mladý, energický a ve svém oboru velmi nadaný. Přivezl vám veškerou dokumentaci k vybrané... Konečně jsem měl příležitost prohlédnout si tvář hraběte Drákuly. Velmi silně připomíná dravého ptáka. Úzký nos s výrazně vykrojeným chřípím, vysoké klenuté čelo, vlasy řídké kolem spánků. Ostré bílé zuby přečnívají přes sitě rudé rty. Uši má nahoře pozoru hodně zašpičatilé. Nápadná je také jeho bledost. Dáte si doutník? Díky, hrabě. Já sám nekouřím. Opravdu prvotřídní tabák. Berte si, kdykoliv vám bude libo. Když se ke mně naklonil, zmocnil se mě hrozný pocit hnusu. Nechápal jsem, proč. Nejspíš mu páchlo z úst. Jak krásně zpívají děti noci. Vydržel bych je poslouchat hodiny. Vy ne? No, cestou k vám mi to úplně stačilo. Vy měští lidé. Vy se prostě nedokážete vžít do pocitů lovce. Nuže, dobrou noc. Budu mimo zámek až do pozdního odpoledne. Hrabě, na čem bych měl začít pracovat nejdřív? Povíme si to zítra. Kam ten spěch?
Hezké sny. Jsem jako v Jiříkově vidění. Má drahá míno, doufám, že všechny formality vyřídím rychle a do týdne mě máš zase doma. Dopis slečny Míny Mariové, slečně Lucy Westenrové, Exeter, 12. května. Nejdražší Lucy, odpusť, že jsem ti tak dlouho nepsala, ale prostě jsem měla práce nad hlavu. Život pomocné učitelky je občas únavný. Celé dny se usilovně cvičím v těsnopise. Až budeme svoji, budu moci Jonathanovi pomáhat zaznamenávat jeho myšlenky a pak je přepisovat na psacím stroji. Právě jsem od ní dostala pár narychlo sepsaných řádek z Transylvánie. Míno, nemusíš mít o mě žádné obavy. Lucy, napiš, co je nového u tebe. Zaslechla jsem, co si o jakémsi vysokém, kučeravém muži. Tvá milující Mína. Dopis slečny Lucy Westenrové, slečně Míně Mariové. Vidby, 17. května. Nejdražší Míno, na letním bytě je krásně. Už se nemůžu dočkat, až mě přijedeš navštívit. Zmiňuješ-li se o vysokém kučeravém muži, bude to nejspíš ten, který mě nedávno doprovázel na vycházku ke zřícenině starého opatství. Pozor, Míno, ať si nezvrtnete nohu. Opřete se o mne. Je tak pozorný, Míno. Je to lékař. Zámožný a opravdu velmi chytrý. Představ si, je mu teprve 29 a už vede obrovský blázinec. Má podivný zvyk dívat se lidem přímo do očí, jako by se snažil číst jejich myšlenky. Často to zkouší na mě, ale já jsem tvrdý oříšek. Dobrou noc, tvá Lucy. Deník Jonathana Harkera, 8. května. Zámek hraběte Drákuly je plný mimořádného bohatství, ale je zde také řada nedostatků. Například nikde jsem nenašel jediné zrcadlo. Abych se mohl oholit, musel jsem si vybalit své vlastní cestovní zrcátko. Dosud jsem také nikde nezahledl sluhu. Ke své velké radosti jsem ale v knihovně našel plno anglických knih a svázané ročníky časopisů a novin. Zajímají vás mé knihy? Vy už jste doma, hrabě? Vylekal jste mě. Sbírám je už několik let. Od chvíle, kdy mě napadlo přestěhovat se do Londýna. Nevadí vám, že jsem si v nich četl? Jistě, že ne. V zámku si můžete dělat, co chcete a vejít, kamkoliv budete chtít. Ovšem, kromě místností, jejichž dveře jsou zamčeny. Věřte, že to má pádný důvod. Chápu. Víte, Transylvánie není Anglie. Naše zvyklosti vám budou možná připadat poněkud svérázné, ale nesmíte si z toho nic dělat. Co kdybychom se pustili do práce? Ukážu vám plány budovy. Mladí lidé stále někam spěchají. No tak. No dobrá, začněme. Tak. Usedlost, kterou jsme vybrali podle vašich požadavků, se nachází v klidné ulici v Parfleetu. Nazývá se Carfax a je obklopena vysokou zdí zbytelných kamenů. Objekt dlouhou dobu nikdo neudržoval. To je dobře. Ano. Ano? Pocházím totiž ze starého rodu a žít v novém domě by byla moje smrt. Součástí velkého starobylého komplexu je i kaple. Skvěle. Nám, transylvánským šlechticům, nedělá dobře představa, že by naše kosti měly spočinout mezi pozůstatky prostých lidí. Na blízku je pouze jediný dům. Nedávno v něm ovšem byl zřízen ústav pro choromyslné. Vida, už je ráno. Promiňte, příteli, je ode mne velmi bezohledné nutit vás bdít. Dopovíme si to příště. Spal jsem jen několik hodin. Brzy jsem vstal, zavěsil zrcátko vedle okna a začal se holit. V tom jsem ucítil na rameni ruku. Dobré jitro. Jak to, že jsem hraběte neviděl? Vždyť se v zrcadle odrážel celý pokoj za mnou. Leknutím mi sjela břitva. Dejte si pozor. Dejte si pozor, abyste se neřízl. Na tváři mi vyskočila krůpěj krve. Když to hrabě spatřil, rozehnal se mi po hrdle. Uhnul jsem a jeho ruka se dotkla růžence, který mi v hostinci darovala ta hodná stařena. Bůh jí žehnej. Kde se tu vzala tahle věc? Moje cestovní zrcátko. Odporná cetka lidské marnivosti. Pryč s ní.
Mám úplně po náladě. Co si to dovolil? Jak se teď budu bez zrcátka holit? Myslím, že jsem dosud nezahlédl hraběte za denního světla. Že by spal, když jsou jiní lidé vzhůru, a bděl, když jiní lidé spí? Dnes už se do žádných úředních věcí pouštět nebudeme. Času dost. Pane hrabě, já bych to zbytečně neprotahoval. Pokud vám nemovitost vyhovuje, podepíšeme smlouvu o smlouvě budoucí, já se vrátím do Londýna a veškeré další náležitosti dořešíme poštou. Jste strašně hr, mladíku. Rád bych odeslal nějaké zboží na různá místa v Anglii. Přesněji řečeno, 50 beden hlíny. Obyčejné hlíny? Ano, k experimentálním účelům. Zítra mi poradíte, jak nejlépe na to. Mimochodem, už jste napsal domů? Ano, krátký vzkaz. Tak napište znovu. Sdělte svým blízkým, že tu setrváte ještě měsíc. Tak dlouho? Co tu budu takovou dobu dělat? Váš zaměstnavatel se zavázal, že ke mně pošle člověka, který mi bude plně k dispozici. Nutný čas jsem nestanovil. Je tomu tak? Hrabě mi dal jasně najevo, že jsem jeho zajatcem. Prosím vás, abyste se ve svých dopisech nezmiňoval o ničem jiném, než o našich obchodních záležitostech. Vaše přátelé potěší i pouhá zpráva, že jste zdrhav a že se těšíte, až se s nimi setkáte. Je naprosto nepochybné, že mé dopisy bude číst. Musím napsat míně těsnopisem. Doufám, že ho hrabě neovládá. A teď mě omluvte. Než odejdu, chci vás důrazně varovat. Neukládejte se ke spánku nikde jinde, než ve své ložnici. Tento dům je starý a mnohé pamatuje. Mohly by se vám zdát zlé sny. Nejdražší Vilhelmíno, musím ti to honem napsat, nebo se snad zblázním radostí. Požádal mě o ruku. Jen si to představ, chce si mě vzít. Není to fantastické? Ten muž, o kterém jsem ti psala v minulém dopise. Doktor John Seward. Slyšíš, jak to jméno krásně zní? John Seward. Co ti mám o něm povědět? Šéf blázince s pevnou bradou a hladkým čelem. Zdá se mi, jako by uplynul jen zlomek vteřiny od chvíle, kdy vešel do mého pokoje, objal mě a políbil. Tvá milující Lucy. Deník Johna Sewarda nahrávaný na fonograf. Parfleet, 25. května. Lucy mou nabídku přijala s roztomilým vzrušením. Mírně se červenala a drobonce zadrhávala v řeči, ale slušelo jí to snad ještě víc než kdykoliv jindy. Svatba by mohla být koncem června. Tak brzy. Napřed byste měl dokončit svou vědeckou práci, Johnny. Nemůžete přece kvůli mně zanedbávat své pacienty. Snad po mně nechcete, abych dal chovancům ústavu v Parfleetu přednost před svou nastávající. To jistě ne, ale víte, od malička trávím prázdniny na letním bytě ve Whitby. A letos se za mnou má přijet moje nejmilejší kamarádka Mína. Myslím, že už s tím počítá. Domluvili jsme se tedy, že svatbu odložíme na podzim, až dokončím výzkum psychotických poruch. Nejvíce materiálu ke studiu mi poskytuje pacient Ronald Renfield. 50 let, mohutná fyzická síla, chorobná vznětlivost, potenciálně nebezpečný typ. Trpí utkvělou představou, které nemůžu přijít na kloub. Deník Jonathana Harkera, 16. května. Jak dlouho tady budu ještě trčet? Co po mně hrabě vlastně chce? Kdyby se aspoň odtud dalo nějak dostat. Jenže zámek stojí na vysoké skále na okraji hluboké strže. Ledažeby. Vyhlédl jsem z okna a spatřil hraběte. Jeho tělo se sunulo po stěně, hlavou dolů slézal zámeckou zeď nad propastí. Plášť měl rozprostřený kolem sebe jako velká křídla. Prsty na rukou i nohou se zachycoval kamenných výčnělků, ze kterých zub času vydrolil maltu. Sunul se s neuvěřitelnou mršností stále hlouběji. Využil jsem toho, že opustil zámek a rozhodl jsem se trochu porozhlédnout. Zkoušel jsem jedny dveře po druhých, všechny byly zamčené. Až na jedny na samém konci chodby.
Ocitl jsem se ve velkém pokoji. Sálala z něj taková opuštěnost, až mě zamrazilo. Všechno pokrýval nános prachu. Posadil jsem se do křesla a začal těsnopisem psát deník. Po chvíli mě zmohl spánek. To, co následovalo, bylo tak překvapivě skutečné. Nemohu uvěřit, že to byl jen sen. Záhadné varování hraběte. Milosrdný Bože, dej, abych si zachoval rozvahu. V měsíčním světle se vynořily tři dívky. Měly velké, pronikavé oči, jakoby červené. Byly úchvatné. Podívejte. Ten je hezký. Takový mladý. Kdo je to? Bude v něm spousta čerstvé krve. Bílé zuby jim zářily uprostřed smyslně rudých rtů jako perly. Pocítil jsem palčivou touhu, aby mě ty rty políbily. Není správné, že si zapisuji i toto. Vždyť jednoho dne by si to Mína mohla přečíst a způsobilo by jí to bolest. Je to však pravda. Tak běž, jsi nejstarší, sestro. Máš právo začít. Je tak krásný. A silný. Bude tu dost polibků pro nás, pro všechny. První dívka se nade mnou sklonila. Byla smyslná. Tak vzrušující a zároveň odpudivá. Pojď ke mně. Olízla si rty jako zvíře. Až jsem v měsíčním světle viděl odlesk slin na šarlatovém jazyku. Jak se ho opovažujete dotknout? Patří mně. Chceme ho líbat. Máme na něj chuť. Má tak mladou krev. Řekl jsem, je můj. Až přijde čas. A my máme zůstat na suchu. Něco jsem vám přinesl. Podívejte se do toho pytle. Co pak to tam máme? Děcko. To vám pro dnešek musí stačit. Jedno malé děcko pro nás tři? Zmizte už. Byli pryč. Rozplynuli se v měsíčním světu. Omdlel jsem hrůzou. Deník Míny Mariové. 1. června. Lucy mě čekala u vlaku a moc jí to slušelo. Whitby je opravdu kouzelné. Přímo nad městem se tyčí rozlehlá zřícenina opatství. Je tu spousta půvabných romantických zákoutí a překrásná vyhlídka na přístav i celý záliv. Lucy mi v jednom kuse povídá o své chystané svatbě. Trochu mě to rozesmutňuje. Nemám totiž žádné nové zprávy od Jonathana. Doufám, že se mu nestalo nic zlého. Záznam Johna Sivarda, 2. června. Čím víc Renfielda poznávám, tím víc mě zajímá. Jeho nejlepší vlastností je láska ke zvířatům, ale projevuje ji dost podivným způsobem. Teď právě chytá mouchy. Má jich už takové množství, že jsem mu to musel vytknout. No, tak pojď. Pojď. Poleď blíž. No tak. Nezdá se vám, Renfielde? Pane doktore. Že to s těmi mouchami trochu přeháníte? Povolíte mi 3 dny, pane doktore. Všechny je odstraním. No. Dobrá, ale jen 3 dny. Hodnej, pan doktor. Spolehněte se, pane doktore. 8. června.
Pro změnu začal chovat v krabici pavouky. Krmí je mouchami. Jejich počet už znatelně poklesl. 15. června. Renfieldovi pavouci jsou už stejně na obtíž jako jeho mouchy. No vidíš, co pro tebe mám? No jo, tak. Hopla. No jen si dej, kamaráde. To je dobrá muška, že jo? Renfielde, ti pavouci musí pryč. Ale já myslel, že vám vadí jen mouchy. A ne pavouci. Tuhle havěť tu chovat přece nemůžete, pochopte to. 3 dny, pane doktore. Jen 3 dny. Když jsem byl na odchodu, vlétla do pokoje vypasená masařka. Chytil ji, několik vteřin ji vzrušeně držel mezi palcem a ukazováčkem, pak ji strčil do úst a snědl. Pro boha, přece nemůžete jíst masařky. Je to velmi chutné a zdravé. Je to život, plno života. Zvláštní. Musím sledovat, jak se bude zbavovat svých pavouků. 18. června. Renfield si pořídil vrabce a trochu si ho ochočil. Není těžké uhádnout čím. Pavouků je už podstatně méně. Ty zbylé ovšem dále vydatně krmí mouchami, které láká do pokoje na vlastní jídlo. 30. června. Děláme pokroky. Můj pacient má teď úplnou kolonii vrabců a jeho mouchy a pavouci jsou už skoro všichni zdecimováni. Pane doktore? Pane doktore? Ano? Mohl bych vás požádat o laskavost? Jistě, oč jde? Kotě. Rozkošné, malé, hladonké, hravé koťátko, se kterým bych si mohl hrát a které bych mohl cvičit a krmit a krmit a krmit. Aha. A poslyšte, a nechtěl byste spíš kočku? Ano, moc bych chtěl kočku, kočičku. Bál jsem se, že byste mi kočku nepovolil, proto jsem poprosil jenom o to koťátko. No tak já si to ještě rozmyslím. 5. července. Navštívil jsem Renfielda časně ráno. Právě sypal na okno cukr. Zřejmě se zase pouštěl do chytání much. Kde pak máte svoje vrabčáky? Frr, uletěli. Všichni uletěli. Jsou fuč. Aha. Po pokoji poletovalo několik pírek a na polštáři byla kapka krve. Dopoledne mi ošetřovatel oznámil, že se Renfieldovi udělalo nevolno a zvrátil spoustu peříček. Dal jsem mu silné narkotikum, aby tvrdě spal, a vzal si jeho zápisník. Teď je mi jasné, že mám co dočinění se zoofágním maniakem. Jeho touhou je pozřít co největší počet životů. Musím dát mnoho much jednomu pavoukovi a mnoho pavouků jednomu ptáku. Rozumíte? Kdybych tak tušil, jak hodlá postupovat dál. Za kolik životů mu asi tak stojí člověk? Deník Jonathana Harkera, 25. června. Hrabě mě zamyká v mém pokoji. Nemám vůbec žádnou šanci poslat odtud jakoukoliv zprávu. Před chvílí jsem ho zahlédl, jak se zase souká pozdě ze svého okna. Slézal mrštně jako ještěrka. Přes rameno měl pytel, který nedávno předhodil těm strašlivým ženám. Ach, jak jen uniknout z tohoto úděsného zajetí. Netvore! Vrať mi dítě! Netvore! Vrať mi dítě! Na nádvoří stála žena, vlasy rozcuchané, ruce tiskla k srdci. Ani nevykřikla.
Zanedlouho se vlci odloudali pryč. Milosrdný bože, v životě jsem nezažil něco tak příšerného. Nemůžu tady nečinně sedět a čekat. Musím prozkoumat Drákulu v pokoji. Existuje jen jedna možnost, jak se tam dostat. Tak jako on. Pozdě. Je to zoufalý pokus, ale co mi zbývá? Ach, Míno, kdybys mě teď viděla. Ta strašlivá hloubka pode mnou. Ne, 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 nesmím se tam dívat. To okno je pořád tak vysoko. Naštěstí ho hrabě nezavřel. Pokoj byl prázdný. Všechno pokrývala vrstva prachu. Zkoušel jsem se dostat ven na chodbu, ale všechny dveře byly zamčené a nikde žádný klíč. Ale ty poslední, těžké dveře v rohu. Ocitnul jsem se nad točitým schodištěm. Vedlo do temné chodby ústící v rozvalinách staré kaple. Podlaha byla nedávno překopána a hlína uložena do velkých dřevěných beden. Bylo jich tam celkem 50. A v jedné z nich, bože chraň a nedopusť, ležel na čerstvě nakopané hlíně hrabě. Oči měl otevřené a strnulé, rty rudé, ale žádný dech, žádný náznak života. Ležel tam jako odporná, přejedená pijavice. Tomuhle tvoru tedy napomáhám přestěhovat se do Londýna, aby tam mohl ukájet svou touhu po krvi. 30. června. Večer mě hrabě navštívil. Musíme se rozloučit. Zítra odjíždíte. Proč nemůžu odjet už dnes večer? Protože jsem musel kočího i koně poslat pryč. Můžu jít pěšky, nevadí mi to. A vaše zavazadla? Nezáleží mi na nich. Můžu pro ně poslat později. Vy, Angličané, máte úsloví, které je blízké mému srdci, protože vyjadřuje to, čím se řídíme my, bojaři. Při příchodu hosta uvítej, při odchodu ho nezdržuj. Přece nebudete setrvávat v mém domě proti své vůli, i když musím přiznat, že mě vaše náhlá touha odejít mrzí. Pane hrabě... Pojďme tedy. Myslím, že veškeré povinnosti spojené s koupí domu... Ano... I s odesláním vašich zavazadel do Londýna jsem splnil. Přesně tak. Navíc doma na mě netrpělivě čeká moje snoubenka. Tak, tady jsou dveře ven. Jděte, jste volný. Snad se jich nebojíte. Na co čekáte? Jonathane Harkere, proč nejdete? Ne. Zavřete ty dveře. Takový mladý a tak hezký. Sestry, nezajdeme ho navštívit. Já se na něj tolik těším. Můžu jít první já? Ne, ne, já půjdu první. Zpátky. Zpátky, slyšíte? Řekl jsem, že je můj. Jen můj. Musím pryč. Slézt pozdě dolů je šílenství, ale musím se o to aspoň pokusit. Vylezu oknem. Skála je příkrá a propast hluboká. Ale na jejím dně může člověk alespoň spát jako člověk. Sbohem, Míno! Deník Míny Mariové, 26. července. Žádné zprávy od Jonathana.
Velmi mě to zneklidňuje. Navíc Lucy zase trpí somnambulismem. Musíš mi poradit se střihem šatů, Míno. Spí, Lucy. No tak, už byla půlnoc. Upozornila mě na to její matka a dohodli jsme se, že budu na noc zamykat dveře našeho pokoje. Lucy musí být šíleně zamilovaná, protože o svatbě mluví i ze spaní. Pořád se nemůžu rozhodnout, jestli s volány nebo s výšivkou. Tiše. Lehni si do postele. Tyl už asi vyšel z módy, viď? Satén bude lepší. Zavři to okno, Lucy. Venku je chladno. 6. srpna. Stále žádné zprávy. To napětí začíná být nesnesitelné. Kdybych věděla kam, hned bych se zbalila a jela za Jonathanem. Lucy je čím dál bledší. Rybáři říkají, že se na nás dnes v noci přežene bouře. Daily Telegraph, 9. srpna. Okolnosti provázející záhadné ztroskotání lodi Demeter za včerejší bouře poblíž Vidbýského přístavu jsou snad ještě pozoruhodnější než případ sám. Loď z Varny vezla jediný náklad, velké dřevěné bedny naplněné hlínou. Případ vyvolal velký rozruch, neboť na palubě byl nalezen mrtvý kormidelník. Muž byl silným provazem připoután ke kormidelnímu kolu za ruce. Kolem zápěstí měl uvázán růženec. Z lodi vyskočil na břeh velký pes. Mnoho členů spolku pro ochranu zvířat ve Vidby by se ho rádo ujalo, ale ke všeobecnému zklamání se zaběhl a není k nalezení. Pozor! Pes může být nebezpečný. Deník lodi Demeter. Z Varny do Vidby 6. července. Od této chvíle si povedu přesné záznamy, neboť se na lodi dějí podivné věci. Kotva zdvižena dnes v poledne. Náklad? Bedny s hlínou. Posádka? 5 lodníků, 2 důstojníci, kuchař a já, kapitán. 14. července. Posádka je zřejmě něčím vystrašena. Chlapi o tom nechtějí mluvit. Prvnímu důstojníkovi jenom řekli, že se něco děje a pokřižovali se. 16. července. Ráno ohlásil první důstojník, že zmizel jeden člen posádky. 17. července. Mezi posádkou se začíná šířit panika. Kapitáne? Ano? Na palubě je cizí muž. Vysoký a hubený. Nesmysl! Sám jsem ho viděl. Prošel přes palubu a zmizel beze stopy. Prohledali jsme důkladně celou loď. Neobjevili jsme nic. 24. července. V noci jsme přišli o dalšího muže. Zmizel. Skončil stráž stejně jako ten první a nikdo už ho nespatřil. Posádka je bez sebe strachy. 2. srpna. O půlnoci jsem šel vystřídat kormidelníka, ale nenašel jsem ho. O dalšího muže míň. Zbyli jsme jen já a první důstojník. Patrně jsme už minuli doverskou úžinu. V téhle mlze, která jakoby plula s námi, nás může řídit pouze Bůh. A ten nás patrně opustil. 3. srpna. Právě ke mně přiběhl první důstojník. Je to tady. Teď už to vím. Včera v noci jsem to zahlídl. Vypadá to jako vysoký, hubený muž, bledý jako smrt. Stálo to na přídi a hledělo dopředu. Připlížil jsem se k tomu a vrazil do toho nůž, jenže ten tím projel, jako by to byl vzduch. Ale je to tady. A já to najdu. Třeba je to v podpalubí v jedné z těch beden. Podívám se tam. Sestoupil do podpalubí. Záhy se odtud začalo ozývat bušení. Snad se vrátí klidnější. Práce mu jen prospěje. Zachraňte mě. Zachraňte mě. On je tady. Už znám to tajemství. 4. srpna. Celou noc jsem strávil u kormidla. A pak jsem to spatřil.
jeho. Bůh mi odpust. První důstojník měl pravdu, když skočil přes palubu. Je lepší umřít jako člověk. Jenže já jsem kapitán a nesmím opustit lad. Přivážu si ruce ke kormidlu a na krk pověsím růženec. Toho se on neodváží dotknout. Tak zachráním svou duši i čest. Deník Míny Mariové. 11. srpna, 3 hodiny v noci. Nespím. Jsem příliš rozčílená. Co se mě probudilo? Najednou jsem pocítila strašnou úzkost. Lucino lůžko bylo prázdné a dveře otevřené, ale já přece zamykala. Vzala jsem si šál a vyběhla Lucy hledat. Podle toho, že odešla jen v noční košili, nemohla být daleko. Proběhla jsem celé město. Naštěstí jsem nikde nepotkala žádnou živou duši. V úzkém pruhu jasného měsíčního světla se na skále nade mnou nořil ze tmy kostel a hřbitov. Pak jsem ji uviděla. Její útlá postava se bělala na naší oblíbené lavičce. Běžela jsem k ní. Z dálky se mi zdálo, že za lavičkou stojí cosi černého a sklání se nad ní. Ne, já nechci. Nechte mě, prosím. Ne. Zahlédla jsem bledou tvář a rudě žhenoucí oči. Když jsem ale přiběhla blíž, nebyla po té zvláštní bytosti ani stopa. Lucy, co tu děláš? Vstávej, prosím tě. Je mi taková zima. Pojď, vezmi si moji šálu. To jsi ty, Míno. Připnu ji sponou tak, aby se ti nesvezla z ramen. Kde je John? Proč tu není? Ruce se mi chvěly tak, že jsem nebyla dost obratná. Patrně jsem Lucy zranila zapínacím špendlíkem. Nejspíš jsem jí propíchla na krku kůži skrz naskrz. Na límečku u košile má malou kapku krve. Nech mě tady, Míno. Musíme jít okamžitě domů, Lucy. Neřekneš to nikomu. Slib mi to. Ani mamince, ne, prosím. Neřeknu. Byl to sen, anebo nebyl? Jen si mlhavě vzpomínám na něco dlouhého a temného s rudýma očima. Pak mě obklopilo cosi sladkého a zároveň trpkého. Připadalo mi, že klesám do hlubokých zelených vod. Všechno se vzdalovalo, jako by má duše opouštěla tělo. Při pomyšlení na slabé srdce Lucyny matky jsem slíbila, že budu mlčet. Uložila jsem nás obě do postele, zamkla jsem dveře a klíč si uvázala k zápěstí. Nad mořem začíná svítat. Dopis advokátní firmy Hawkins a Harker stěhovací firmě Carter a spol. Londýn. Vážení pánové, v příloze vám zasíláme dodací list na zásilku, kterou tvoří celkem 50 beden obyčejné hlíny k experimentálním účelům. Doručte ji laskavě i hned do Carfaxu a složte ji v kapli patřící k usedlosti. Nepokládejte prosím za porušení obchodní zdvořilosti naši žádost o všemožné urychlení celé záležitosti. V dokonalé úctě zástupce firmy Jonathan Harker. Zase jsem se v noci probudila. Lucy seděla na lůžku a ukazovala k oknu. V měsíční záři se za sklem třepotal velký netopír a kroužil kolem. Jednou přiletěl hodně blízko. Pak se mě nejspíš polekal a odletěl směrem k opatství. Stále žádné zprávy od Jonathana. Lucy slábne den ze dne. V noci přechází po pokoji a vysedává u otevřeného okna. Jí dobře, je na čerstvém vzduchu, tak proč takhle schází? Ranky na jejím krku se nezhojily. A jsou možná ještě větší. Myslím, že by to měl vidět lékař. Dopis sestry Agáty z nemocnice svatého Josefa v Budapešti slečně Vilhelmíně Mariové. 17. srpna. Vážená slečno,
Píši vám na přání pana Jonathana Harkera, který sám nemá dost sil psát. Je v naší péči téměř 6 týdnů. Měl prudký zápal mozkových blan. Požádal mě, abych vám tlumočila jeho pozdravy a ujištění, že všechny uložené úkoly splnil. Se srdečnými pozdravy a s požehnáním, vaše sestra Agáta. Ten můj drahoušek byl nemocný, proto nepsal. Zítra jdu za ním. Večer nastala u Renfielda náhlá změna. Asi k 8 hodině se začal chovat neklidně a čenichat po pokoji jako ohař po stopě. Co chcete, doktore? Jak se dnes cítíte, pane Renfielde? S vámi mluvit nechci. Mistr je na blízku. Jděte pryč. No tak jděte! Poslyšte, a co vaši miláčkové? Kde pak jsou? Čertu s nimi. Ani zamák mi na nich nezáleží. Vám nezáleží na vašich pavoucích? Než přijde nevěsta, všichni pokukují po družičkách. Ale pak? Koho by pak zajímali družičky? Asi jsem vás dobře nepochopil. No, to je vaše věc. Jděte už. Jděte! Ve 2 hodiny v noci Renfield rozbil okno a utekl. I hned jsme ho začali pronásledovat. Je to nebezpečný pacient. Nesmíme ho nechat volně pobíhat po okolí. Zahlédnul jsem, jak přelézá vysokou zeď, která odděluje zahradu léčebny od sousední usedlosti zvané Carfax. Našli jsme ho, jak se tiskne ke starým kovaným dveřím kaple. Přišel jsem na vaši výzvu, mistře. Jsem vaším otrokem a vy mě odměníte, protože vám budu věrný. Už dlouho se vám kořím. A teď, když jste nablízku, čekám na vaše rozkazy. A vy na mě jistě nezapomenete, až budete rozdělovat své lahutky. Co je to? Puste mě! No tak nechte to! Budu trpělivý, mistře. Budu trpělivý. Přichází to! Když jsme k němu přiskočili, bránil se jako tygr. Ještě nikdy jsem neviděl nikoho takhle běsnit. A doufám, že víckrát neuvidím. Má nejdražší míno. Posílám ti miliony polibků. Kéž by si už byla doma i se svým Jonathanem. Mně se daří celkem dobře. Jen mě stále pobolívá hlava a cítím se slabá. Miláčku, mám dojem, že jste zřetelně zhubla. Není to pravda. Johnovy obavy jsou přehnané. John přerušil na pár dní svou vědeckou práci a přijel mě navštívit. Chodíme spolu na procházky, jezdíme na koni a já ho miluju čím dál víc. Jen před ním nechci dávat najevo, že mi něco schází. Určitě by mě chtěl léčit. Naše svatba se koná 28. září. Deník Miny Harkerové. Budapešť, 24. srpna. Svého miláčka jsem našla strašně bledého, vyhublého a zesláblého. Je z něho úplná troska. A vůbec si nepamatuje, co se v posledních dnech přihodilo. Utrpěl patrně nějaký strašný otřes. Vy jste jistě slečna Mina, vidíte? Ano, sestro Agáto. Jak je na tom? Stále mluví o vlcích, o krvi, o přízracích a démonech. Bože. Dbejte na to, aby ho nic nerozrušil. Jak se k vám vlastně dostal? Nějací lidé ho našli v lese. Byl vyčerpaný, vyhladovělý, měl vysokou horečku a blouznil. Ale co se mu tedy stalo? To ví jenom Bůh všemohoucí. Pozor, probouzí se. Míno, moje drahá. Jonathane, lásko. To je dobře, že jsi tady. Byla bys tak hodná a podala mi plášť? Mám v kapse svůj deník. Nesmíš se unavovat, miláčku. Ne. Tohle je vážná věc, Míno. Poslouchej mě. Znáš moje názory na důvěru mezi manželi. Nic si nemají zatajovat. Nic před sebou skrývat. V tom deníku je moje tajemství. Jonathane, raději si odpočin. Naším sňatkem chci začít nový život, Míno. Ale... Vezmi si ten zápisník. Záleží na tobě, jestli ho budeš číst. Já chci zapomenout.
Poprosila jsem sestru Agátu, aby nám představená dovolila dnes odpoledne uzavřít sňatek. Jonathan se posadil na lůžku. Za záda mu narovnali polštáře. Jonathan své ano pronesl pevným, zvučným hlasem. Pak jsem vzala jeho zápisník, převázala ho modrou stužkou, kterou jsem měla kolem krku, a uzel jsem zapečetila. Tak toto zůstane po celý náš život. Jako viditelný důkaz naší vzájemné důvěry. Musím napodobit mínu a všechno si zapisovat. V noci na dnešek jsem měla zase stejné sny. Když odbíjela půlnoc, zaslechla jsem, jak cosi venku na okně škrábalo a šustilo. Svírá mě neurčitý strach. Jsem strašně slabá a vyčerpaná. Dnes přijede na návštěvu John. Musím se dát rychle dohromady. Lucy, miláčku, vůbec jsem se nemohl dočkat, až vás uvidím. Vítám vás, Johnny. Pro boha, vy jste ale bleda. Není vám dobře? Kdepak, jsem úplně v pořádku, jenom mě bolí hlava. Musím vás pořádně vyšetřit, Lucy, nedá se nic dělat. To nejde, ještě nejsme svoji. Nebuďte jako malá, jsem lékař. Horečku nemáte? Ukažte, změřím vám puls. Je pravidelný, ale zdá se mi jen slabě hmatný. Chudáček, John. Jestli pak se tváří stejně ustaraně, když vyšetřuje ty svoje choromyslné pacienty. Rozhodně je ale nesmírně příjemné cítit, jak něžně se mě dotýkají jeho ruce. Co vaše záchvaty somnambulismu? Trápí mě už od dětství. Zvláštní. Máte velmi nízký krevní tlak? Pro jistotu napíšu svému učiteli, doktoru Van Helsingovi do Amsterdamu. Je to odborník na slovo vzatý. Jeden z nejvzdělanějších vědců, které znám. Deník Johna Sewarda, 8. září. V ústavu dnes bylo zase rušno. Renfield znovu utekl. Našli jsme ho na stejném místě jako minule, u dveří kaple. Třeštil. Ošetřovatelé měli co dělat, aby ho udrželi. Přichází to! Mistře! Cítím, že jste na blízku. Jsem vaším otrokem! Čekám na vaše rozkazy! Mistře! Náhle se uklidnil. Mistře. Můj bývalý holandský profesor, doktor Van Helsing, muž s pronikavým pohledem a stejně tak pronikavým úsudkem, dorazil druhý den ráno. Lucy vypadala ještě hůř než před týdnem. Johne, příteli, jak dlouho jsme se to neviděli? Tuším, že od mé promoce na univerzitě. Toto letí. Dovolte, abych vám představil slečnu Lucy Westenrovou. Dobrý den, pane doktore. Tak, co pak nám chybí, děvenko? Vlastně vůbec nic. John, tedy doktor Sewart, si dělá zbytečné starosti. To se všechno uvidí. Už jste stanovil diagnozu, kolego? Zatím ne. Provedl jsem všechna standardní vyšetření, dokonce jsem pacientce odebral vzorek krve a podrobil její důkladné analýze. A? Nic. Žádné známky chudokrevnosti. Přitom mi schází před očima. Mm-hmm. Tak se na to podíváme. Ničeho se nebojte, slečno. Teď to trošku zastudí. Vaše snoubenka je jako obrázek. Děkuji. Poslechnu si srdíčko. Pane bože. Je to vážné? Srdeční činnost je velmi slabá. Musíme provést transfúzi. Slečna patrně ztratila velké množství krve. Ale já nevím o tom, že by Lucy v poslední době krvácela. Není čas na řeči. Pacientka potřebuje krev, jinak hrozí selhání srdeční činnosti. Doufám, že se vám ji mohu počítat. Jistě. Tak, má milá, ničeho se nebojte. Ten lék vypijte jako hodné děťátko. Počkejte, nazvihnu vás, abyste to snadno spolkla. Tak, dobře. Na chvilku si zdřímnete a probudíte se jako čilá rybička.
Lucy ležela bezvládně na lůžku. Obrátila hlavu a pohlédla na nás. Nezmohla se na slovo. Mluvili k nám jen její oči. Ach, jako bych si to nemyslel. Co prosím? Ta skvrna. Všiml jste si, John? Ano, přímo nad krční tepnou, dvě píchnutí. Ano, vcelku nevelká, ale podezřelá. Okraje má bílé a roztřepené, jako by něčím rozedřené. Ani trochu se mi to nelíbí. Nemůže právě toto zranění být příčinou té velké ztráty krve? Nesmysl. To by krev musela být všude kolem, po celém lůžku. Tak co to je? To bohužel nevím. Bylo zvláštní pozorovat, jak krev, která proudila z mých žil, navracela do jejich tváří život. Když vyprchal účinek narkotika, probudila se plná života. Johne. Ano? Co se to se mnou dělo? Klid, klid, Lucy. Budu to s vámi bdít po celou noc. Děkuji, Johne. Mám zvláštní sny. Děsím se spaní. Vypravujte mi něco, prosím, Johne. Nehnu se od vás ani na krok. Kdybych viděl, že vás trápí těžký sen, i hned vás probudím, ano? Opravdu. Mm-hmm. Jste na mě tak hodný. Zkusím tedy spát. Deník Johna Sewarda, 10. září. Probděl jsem už dvě noci a v mozku se mi rozpíná tupá prázdnota, která svědčí o duševním vyčerpání. Lucy je v dobré náladě. Dnes v noci u mě zůstat nemusíte. Jste unavený a já už jsem celkem v pořádku. Zůstaňte hezky v sousedním pokoji. Spojovací dveře necháme otevřené. Když budu něco potřebovat, zavolám, hm? Stejně neusnu. Uvidíte, že ano. Budu spát jako nemluvně, když vím, že nade mnou bdí můj nejmilejší John. Nedokázal jsem se udržet vzhůru, i když jsem se sebe víc snažil. Najednou jsem ucítil na rameni profesorovu ruku. Jak se daří naší pacientce? Když jsme si dávali dobrou noc, byla naprosto v pořádku. Nože, pojďme se podívat. Pane bože! Rychle, Johne! Ještě není pozdě, srdce bije, i když slabě. Musíme okamžitě provést další transfuzi. Kam se podle vás ta krev podělá? Mám jistou hypotézu, ale je ještě brzy, abych o ní mluvil. K mému překvapení přinesl Van Helsing velký balík a vyndal z něj svazek zvláštních květů. Ty jsou pro vás, slečno. Nechal jsem je přivést až z Amsterdamu. Pro mě? Nejsou to obyčejné květy, jsou to léky. Vždyť je to obyčejný česnek. Ne, nebudete je užívat jako odvar nebo v nějaké jiné odporné formě, takže nemusíte krčit svůj rozkošný nosánek. Rozložím vám je na okno, upletu z nich krásný věnec a ten vám pověsím kolem krku. Ale pane doktore... Všechno, co dělám, má hluboký důvod. Mějte se na pozoru. Když už ne kvůli sobě, tak aspoň kvůli ostatním. Promiňte. V tom květu je ukrytá síla, která vám může pomoci. A dejte pozor, abyste věnec nepřetrhla. I kdyby vám bylo horko, nechte v noci zavřené okno i dveře. Mm-hmm. A nikomu o tom neříkejte, ani kdyby se vás sebevíc vyptávali. Slibte mi to. Slibuji. Tak, dnes v noci se všichni konečně budeme moci pořádně vyspat. Jsou na mě tak hodní. Do drahouška Van Helsinga jsem se úplně zamilovala. Jen se divím, proč se kvůli těm květům tak rozčílil. Ale měl asi pravdu, už teď mi přinášejí úlevu. Dnes bez obav usnu a nějakého třepotání venku za oknem si prostě všímat nebudu. Do domu Westenrových jsme se vrátili časně ráno, asi kolem 8. Lucína matka právě vycházela z jejího pokoje. Vítám vás, pánové. Jistě vás potěší, že se Lucy daří lépe. Zaplať pánbůh. Ještě spí. Vida, tak přece jen jsem stanovil správnou diagnózu. Léčba účinkuje. I já mám svou zásluhu, doktore. Ano, jak to myslíte, milostivá paní? Dělala jsem si v noci o to drahé dítě starosti a šla jsem se na ně podívat. Spala tak tvrdě.
V pokoji bylo hrozné dusno. Všude byla spousta těch odporných květů pronikavě páchnoucích po česneku a Lucy z nich měla dokonce věnec kolem krku. Bála jsem se, aby jí ten ohavný pach neublížil, proto jsem všechny květy odnesla a otevřela okno, abych dovnitř vpustila trochu čerstvého vzduchu. Doktorovi tváře úplně zpopelavěly. Sotva paní Westenrová odešla, složil v zoufalství hlavu do dlaní. Bože, zač nás trestáš. Čeho se dopustila ta nebohá dívka? Její matka provede s nejlepším úmyslem věc, která může připravit její dítě o duši i tělo. To je strašné. A my jí to ani nesmíme říct, protože její slabé srdce by to neuneslo. Pojďte, musíme jednat. Nezbývá, než provést další transfuzi. Připadám si jako znovu zrozená. Všechny zlé sny zmizely. Přiváděly mě k šílenství, šelesty za oknem, vzdálené hlasy a přitom tak blízké. Přicházely neznámo odkud. Chodím teď do postele bez jakékoliv obavy před spánkem. Vůně česneku mi už nevadí. Každý den mi ho sem posílají celou bedničku. Dnes večer musí doktor Helsing narychlo odjet do Amsterdamu a John do ústavu v Parflítu. Už mě nemusí nikdo hlídat. The Pall Mall Gazette, 18. září. Uprchlý vlk. Nebezpečné dobrodružství našeho dopisovatele. Po překonání mnohých překážek se mi podařilo získat rozhovor s dozorcem oddělení vlků místní zoologické zahrady. Můžete mi popsat, jak k tomu došlo? No, asi takhle. Tenhle vlk, říkali jsme mu Berserker, byl milej, poslušný a nikdy nespůsobil žádnou mrzutost, která by stála za řeč. To, že se chtěl dostat odsaď pryč, mě překvapuje. Jak vidíte, člověk může důvěřovat vlkům stejně tak málo jako ženským. A jak to tedy bylo včera? No, asi 2 hodiny pokrmení jsem zaslech z vlčího výběhu nějakej štěkot a vytí. Berserker vám jako šílený vrážel do mříží, jako by se chtěl dostat ven. Moc lidí kolem nebylo. Jen jeden člověk, takovej vysoký chlap jak tyčka, s orlým nosem a špičatou bradkou, měl takovej tvrdý, studený pohled. Šel jsem k Berserkerovi do kotce a on se ode mě nechal podrbat za ušima, jako jindy. Ale víte, co bylo opravdu divný? Ten chlap tam vešel za mnou a pohladil tomu starému vlkovi uši. Na to smeknul klobouk, zdvořil jako nějaký lord a odešel. Berserker si pak šel lehnout do kouta a celý večer se z něj nechtěl hnout. Povězte, jak to, že utekl? Jo, minulou noc sotva vyšel měsíc. Začali tady všichni vlci vít. Nikdo nebyl na blízku. Několikrát jsem to kontroloval. Akorát z křoví vyběh nějaký velký šedivý pes. Krátce před půlnocí jsem se vydal na poslední obchůzku a ať se na místě propadnu, jestli jsem nepřišel ke kleci starého Berserkera a neviděl, že mříže jsou vylomený a klec prázdná. Podívejte, co je? Tady se vám potuluje nějaký vlk a úplně volně. Ale to je přece Berserker. Je to možný? Vrací se. Sám od sebe. Pane bože, hlavu má pořezanou a plnou skleněnej střep. Pojď. Dozorce odvedl vlka a zamkl ho do klece. To jsou veškeré informace, které se mi o této záležitosti podařilo získat. Renfield mě napadl. Seděl jsem v pracovně a dopisoval záznamy. Vrazil dovnitř a hnal se rovnou ke mně, v ruce držel nůž. Snažil jsem se mu uhnout, ale byl rychlejší. Rozmáchl se po mně a řízl mě do levého zápěstí. Uhodil jsem ho pravačkou a on padl na zmat na podlahu. Zápěstí mi silně krvácelo. Na podlahu nakapala velká kaluž krve. V tom udělal něco, co mě naplnilo odporem. Lehl si na břicho a jako pes krev vylizoval. Právě teď si nemohu dovolit ztrácet krev. Jsem předrážděný a unavený. Potřebuji odpočinek. Odpočinek. Naštěstí mě van Helsing nezavolal. Takže dnes si spánek odpírat nemusím.
telegram od doktora Abrahama van Helsinga Antwerpy Johnu Sewardovi Carfax. Protože nebylo udáno hrabství, doručen s 22-hodinovým zpožděním 17. září. Dnes večer určitě jeďte k Lucy. Bděte celou noc a dohlédněte, aby zůstaly květy na svém místě. Vrátím se co nejdřív. Pan Helsingův telegram mě naplnil chmurnou předtuchou. Umírám slabostí. Nemám už téměř sílu psát. Večer jsem si šla lehnout a jako obvykle jsem zkontrolovala, zda jsou květy na svém místě. Brzy jsem usnula. Probudil mě šelest na okně. Ten zvuk tak dobře znám. Pak se dostavil můj starý strach ze spánku a já se rozhodla, že budu bdít. Ze zahrady se ozvalo vítí. Podobné přímu, ale divočejší a hlubší. Vyhlédla jsem z okna, ale neviděla jsem nic, kromě velkého šedého netopíra, který proletěl kolem. V tom vešla do pokoje maminka. Měla jsem o tebe starost, miláčku. Slyšela jsem, že nespíš. Pojď si lehnout ke mně, mami, ať se nenachladíš. Tak dobře, ale jen na chvilku. Co to je? To nic. Jen klidně spí, to přejde. Najednou se ozvala strašná rána. Okno se rozbilo. A na podlahu se rozletěla spousta střepů. Průvan odhrnul záclonu a v okně se objevila hlava velkého šedého vlka. Kde se tady vzalo to zvíře? Maminka se pokoušela posadit a divoce tápala rukama kolem sebe. Přitom zavadila o věnec květů, který jsem měla kolem krku a strhla mi ho. Několik vteřin strnule seděla a ukazovala na vlka, pak padla na znak, jako by jí zasáhl blesk. Vlk stáhl hlavu zpět a rozbitým oknem vletly do pokoje tisíce drobounkých skvrnek a kroužily a vířily jako sloup písku na poušti. Jako by se celý pokoj začal točit. Snažila jsem se pohnout, ale byla jsem jako uhranutá. Navíc na mě leželo tělo mé drahé maminky. Její srdce přestalo bít. Pak jsem na chvíli pozbyla vědomí. Když jsem přišla k sobě, bylo mi nevýslovně hrozně. Byla jsem celá otupělá strachem a bolestí. Nakladla jsem všechny květy, které jsem měla mamince na prsa. Pak jsem si vzpomněla na příkaz doktora Helsinga, ale už jsem je nechtěla brát zpět. Má drahá maminka skonala. Je čas, abych odešla také. Přála bych si, abys tu byl se mnou, Johne. Jestliže tuhle noc nepřežiji, pak s Bohem, můj drahý. Okamžitě jsem se rozjel k Westenrovým. To, co jsem tam našel, snad ani nebudu popisovat. V zápětí dorazil i doktor Helsing. Co se tu dělo? Nevím, právě jsem přijel. Vy jste nedostal můj telegram? Bohužel mi ho doručili až dneska ráno. Podívám se na ní. Lucy žije, ale její tep je sotva hmatný. Obávám se nejhoršího. Dopis Míny Harkerové Lucy Westenrové. Neotevřeno adresátkou 17. září. Mám pro tebe spoustu novinek. Svého manžela jsem si v pořádku přivezla domů. Ani tě nemusím říkat, že mám práce nad hlavu s různým zařizováním a vedením domácnosti. Tak ráda bych tě zajela navštívit. Ale zatím si to nemohu dovolit, protože Jonathan potřebuje péči. Choroba ho hrozně oslabila. Jak se daří tvé mamince? Už máš hotové svatební šaty. Jakou budeš mít kytici? Napiš. Tvá Mína Harkerová. V době mé nepřítomnosti se v ústavu opět děly znepokojivé věci. Odpoledne přijeli dva muži s nákladním povozem do sousedního domu, k němuž Renfield už dvakrát utekl. Naložili několik velkých dřevěných beden a odváželi je pryč. Darbáci! Vymrši! Zavři klapačku, chlapé! Zloděj! Renfieldovi se podařilo opět utéct. Než ho zřízenci dohonili, vrhnul se na jednoho z nosičů a začal mu tlouct hlavou o zem. Já vám ukážu! Neolupíte! Bojovat za svého špána a mistra!
Trvalo prý skoro hodinu, než se ho podařilo sklidnit a umístit do izolace. Ošetřovatel Hardy má zlomený palec. 18. září. Nejdražší Lucy. Postihla nás strašná rána. Pan Hawkins, pro kterého Jonathan pracoval, nečekaně zemřel. Oba jsme ho měli tak rádi, jako bychom přišli o otce. Jonathan je velmi sklíčený. Děsím se cesty do Londýna, kam se budeme muset vypravit pozítří, protože chudák pan Hawkins nezanechal žádné příbuzné. A tak se Jonathan stane nejen univerzálním dědicem, ale také hlavní osobou smutečných obřadů. Tvá mína. Jen sebeovládání a zvyk mě nutí zaznamenávat všechny události. Cítím se mizerně. S Van Helsingem jsme dnes celý den proseděli u lůžka nebohé Lucy. Johnny? Podívejte se. Ranky na krku docela zmizely. Myslím, že umírá. Už to nebude dlouho trvat. Lucy, miláčku. Ach, bože. Seberte se, Johnny. Ona vás teď potřebuje. Jsem u tebe. Ničeho se neboj. Johnny, lásko moje. Jsem tak ráda, že jsi přišel. Vypadala tak dobře, jak nikdy předtím. Chvíli klidně dýchala. Ale najednou se změnila k nepoznání. Začala sýpavě oddechovat, otevřela ústa a vyceněla zuby. Pak se náhle posadila a napřáhla ruce. John, miláčku, polib mě. Pojď ke mně, pojď blíž, John. Má drahá Lucy. Zadržte! Za nic na světě! Pro spásu její i vaší duše, ne! Dovolte, doktore. Je to má snoubenka. Proč mi bráníte ji políbit? Kdybyste věděl to, co já, pochopil byste. Snad, abyste mě tedy zasvětil. Nezlob se na něj, Johnny. Je to opravdový přítel. Můj i tvůj. Doktore, slibte mi, že ho budete chránit až já. Slibuji, Lucy. A teď ji vezměte za ruku, Johnny. A políbte ji. Na čelo a jen jednou. S Bohem. Miláčku. S Bohem. Je konec. Nikoli. Bohužel je to pouze začátek. Naposledy jsem pohlédl na její tvář. Vypadala tak svěže a líbezně. Ani jednomu z nás se nechtělo věřit, že hledíme na mrtvou. Van Helsing rozložil všude kolem květy česneku. Pak sundal z krku malý zlatý křížek a položil jí ho na ústa. Potřebuji, abyste mi zítra přinesl sadu pitevních nožů. My budeme provádět pitvu? Ano i ne. Chci provést jistou operaci. Odříznu mrtvé hlavu a vyjmu srdce. Zbláznil jste se, doktore! Jste přece lékař, pane kolego. Kolikrát jsem vás viděl vykonávat bez jediného záchvěvu ruky operace, při kterých šlo o život. Udělal bych to hned, ale nemůžu kvůli příbuzným. Jistě ji budou chtít vidět. Teprve až všichni budou spát, otevřeme rakev. Ale proč chcete mrzačit to ubohé tělo? Johnny, zažil jste někdy, že bych udělal něco bez pádného důvodu? Nevzkázal jste pro mě právě kvůli tomu? Důvěřujte mi, prosím. Zůstal jsem stát na chodbě. Tu jsem zahlédl služebnou, jak tiše vchází do pokoje k zemřelé. Bylo to dojemné. To děvče překonalo strach ze smrti jen proto, aby mohlo bdít u rakve své paní. Na zítří ráno ke mně přišel Van Helsing. V jeho tváři se snoubilo rozhořčení s pocitem bezmoci. S těmi noži se neobtěžujte, Johnny. Proč ne?
je příliš pozdě. Nebo příliš brzy. Já vám nerozumím. Tak se podívejte. Tohle bylo v noci ukradeno. Zlatý křížek. Ale jak mohl být ukraden, když ho držíte v ruce? Protože jsem ho odňal té bídné ženštině, která ho vzala. Ani nevěděla, čeho se dopouští. Teď musíme jen čekat. Deník Míny Harkrové, 21. září. Pohřeb pana Hawkinse byl prostý a dojemný. Na zpáteční cestě jsme se šli trochu projít po Piccadilly. Míno! Míno! Ano! Podívej! Ten muž! Byl bledý jako stěna. S vytřeštěnýma očima hleděl na vysokého, hubeného muže s orlým nosem, černým knírem a špičatou bradkou. Z jeho obličeje nevyzařovalo nic dobrého. Můj bože! Co se stalo? Víš, kdo to je, Míno? Kdo pak? On sám! Kdo? Hrabě! Zdá se, že omládl. Je tohle vůbec možné? Můj ubohý miláček byl tak rozrušený, že jsem se raději na nic neptala, vzala ho za ruku a zlehka ho táhla dál. Bojím se, že nastal čas, kdy musím otevřít jeho zápisník. Když jsme se vrátili domů, čekal na mě telegram od jistého pana Helsinga, kterého vůbec neznám. Ubohá paní Westenrová. Ubohá Lucy. Chudák John. Deník Míny Harkrové. Včera večer jsem neměla sílu psát. Jonathanovy zápisky mě úplně vyvedly z míry. Chudák. Neumím posoudit, zda všechno skutečně prožil, nebo jen trpěl halucinacemi. Možná opravdu zešílel. Ale co onen muž, kterého jsme potkali na Piccadilly? Jakoby všechno zapadalo do sebe. Hrabě měl údajně namířeno do Londýna. Musím se připravit na všechno. Hned začnu Jonathanův deník přepisovat. Dopis van Helsinga paní Míně Harkrové. Důvěrné. Milostivá paní, račte mi prominout, že vám píši, přestože mě neznáte. Přečetl jsem si písemnosti zesnulé Lucy Westenrové. A mezi nimi jsem našel i několik vašich dopisů, z nichž vyplývá, že jste byli důvěrnými přítelkyněmi. Paní Míno, zapřísahám vás, abyste mi pomohla. Věc je nesmírně vážná. Mohu vás navštívit osobně. Přijedu i hned, jakmile mi sdělíte místo a čas. Váš van Helsing. Telegram Míny Harkrové doktoru Abrahamu van Helsingovi. Přijeďte dnes vlakem ve 10:45. Budu vás očekávat. Paní Harkrová. Původně Mína Marijová. Těší mě, doktore. Promiňte, ale někde se svým pátráním musím začít. Řeknu vám všechno, co vím. Slečna Lucy ve svém deníku popisuje jakousi noční příhodu z doby, kdy jste pobývali na letním bytě ve Whitby. A pamatujete se na to? Jistě. Dokonce jsem si všechno detailně poznamenala do deníku. A byla byste tak laskava a dala mi ho přečíst? Pokud znáte těsnopis. Nebojte se. Všechno jsem přepsala na psacím stroji. Vzala jsem deník sebou. Opravdu? Ukažte. Tady. Drahá paní Míno. Vaše zápisky jsou hotový poklad. Děkuji. Řekněte mi, jak je na tom váš manžel? Už se skoro uzdravil. Ale smrt pana Hawkinse ho opět velmi rozrušila. A k tomu ten nový šok. Co se stalo? Potkal nějakého muže a myslel si, no, říkal, že je to on. Kdo? Já nevím. Vůbec tomu nerozumím. Doktore, prosím vás, pomozte mu. No tak, paní Míno, udělám všechno, co bude v mých silách. Díky. Deník Johna Sivarda. Pustil jsem se do práce se stejnou intenzitou jako dřív.
Díky tomu se rána v mém srdci začala pomalu zacelovat. Jenže teď se znovu otevírá a jak to skončí, ví jen Bůh. Časně ráno totiž vlétl do mé pracovny Van Helsing v ruce večerní vydání Westminster Gazette. Tady. Čtěte. Děti, které se v noci ztratily, měly ráno na krku dvě drobné ranky. Zranění vypadají, jako by je způsobila krysa nebo malý pes. Nebo malý pes, co si o tom myslíte? Snad je v tom nějaká souvislost. No to si pište. Chcete říct, že nemáte tušení, na co Lucy zemřela? Na celkové vyčerpání způsobené velkou ztrátou krve přece. Ano, ale teď mi řekněte, kam se poděla ta krev? To kdybych věděl. Jste bystrá hlava, takže trochu zamyslete. Existují přece věci, které se vymykají lidskému chápání. Doktore, prosím. Nedostatek vědy spočívá v tom, že neumí-li něco vysvětlit, prostě tvrdí, že to není. Kdyby Lucy žila jen o jediný den déle, patrně by nám onu záhadu objasnila a patrně bychom ji také zachránili. Vy si myslíte, že ty ranky na dětských hrdlech pocházejí od stejného tvora, který ublížil Lucy? Omyl, je to mnohem horší. Způsobila ji sama Lucy. Zešílel jste? Šílenství by v porovnání s tak krutou pravdou bylo snesitelnější. Proč si myslíte, že jsem vám to řekl? Abych vás zranil, urazil, abych vám ublížil? Odpusťte. No, dnes vám své tvrzení dokážu. Jak? Rozjedeme se za tím dítětem. Podle novin leží v severní nemocnici. Deník Jonathana Harkera, 26. září. Nemyslel jsem si, že budu ještě někdy pokračovat v tomto deníku, ale okolnosti to vyžadují. Včera mi Mina pověděla o návštěvě doktora Van Helsinga a o jeho přesvědčení, že vše, co jsem si zaznamenal, je skutečnost. Nepopsatelně se mi ulevilo. Ničila mě totiž nejistota, jestli jsem nezešílel. Jonathan Harker? Velice mě těší, pane doktore. Paní Mina mi říkala, že jste utrpěl nervový šok a vy vypadáte tak svěže. Byl jsem nemocný, ale vy jste mě vyléčil. Čím pak? Tím, co jste řekl mé ženě. Dovedete si představit, jaké to je, když člověk pochybuje o všem, dokonce i sám o sobě. Právě proto vás musím požádat o pomoc. Jde o hraběte? Ano. Pak jsem tělem i duší váš. Ošetřující lékař nás přijal vstřícně. Dítě se trochu vyspalo a dařilo se mu dobře. Ranky na krku vypadaly stejně jako ty, co měla Lucy. Co soudíte o původu toho zranění, pane kolego? Dítě bylo nejspíš pokousáno nějakým zvířetem, krysou, netopírem a mohlo to být i mládě netopíra upířího, který ulítl ze zoologické zahrady. To snad ne. Ano, ovšem, že ano. Vzpomínáte si, jak nedávno utekl ze zoologické zahrady vlk? Celý týden si děti z okolí hráli na karkulku. Ano, dokud ovšem nevypukla fáma s krvavou dámou, tu si zvlášť oblíbili. I tento capart o ní mluvil, jen co se probudil. Nezapomeňte upozornit rodiče, aby na dítě příště dávali lepší pozor. Další noc mimo domov by pro ně mohla být osudná. No, to jistě. Když jsme vyšli z nemocnice, byla už tma. Doktor na mě významně zamrkal a vytáhl z kapsy klíč. Co to máte za klíč? Dal mi ho hrobník. Dnešní noc totiž strávíme na hřbitově. Přelezli jsme zeď a s určitými obtížemi, nebylo totiž vidět na krok, jsme našli hrobku Westenrových. Pojďte, příteli. Vypadala ponuře i ze dne, ale teď, několik dní po pohřbu, působila ještě chmurnějším a truchlivějším dojmem. Zvadlé květiny ochable visely, jejich běloba se změnila v rez. No tak pojďte dovnitř, nebojte se. Co chcete pro Boha dělat? Otevřít rakev, abych vás přesvědčil. Ale napřed musím vyrazit hřeby. Přihlížet bylo nad mé síly. Připadalo mi, že je to pro mrtvou stejná urážka, jako by jí někdo ještě za života ve spánku svlékal šaty. Konečně víko povolilo.
Čekal jsem, že z rakve bude cítit plyn. Lucy byla přece jen už týden mrtvá. A tak jsem trochu poodstoupil. Doktore, ta rakev je prázdná. Tak co? Už mi věříte, Johne? Ne, ne. Přesvědčil jste mě pouze o tom, že Lucíno tělo není v téhle rakvi. A dokážete mi vysvětlit, proč tam není a kde tedy je? Její tělo třeba někdo ukradl. Musím vám tedy poskytnout další důkazy. Pojďme. Vezměte si ten klíč k sobě. Aspoň budete mít jistotu. Klíč přece nic neznamená. Můžou existovat duplikáty. Jak myslíte? Teď se rozdělíme. Každý bude hlídat půlku hřbitova. Uběhlo několik hodin. Když začalo svítat, zahlédl jsem na opačné straně hřbitova cosi bílého. Po chvíli jsem rozeznal ženskou postavu, která se vznášela směrem k Lucíně hrobce. Z jalovcových keřů se vynořil profesor a držel v náručí spící dítě. Tak co? Už mi věříte? Ne. Nevidíte to dítě? To ano. Jenže, kdo ho sem přinesl? A vůbec je zraněné? No, podíváme se. No, po škrábnutí ani stopa. Tak co, mám pravdu? Kohout zakokrhal včas. Musíme dítě odnést někam, kde je co nejrychleji najde strážník. Nemohu usnout. Musím se alespoň trochu vyspat, protože Van Helsing trvá na tom, že zítra odpoledne musíme na hřbitov znova. 27. září. Račte? Nebo se bojíte jít první? Hrobka za dne nevypadala tak hrozivě jako v noci. Přesto mi ale přejel mráz po zádech, zvlášť poté, co doktor otevřel víko. Tělo leží v rakvi a vypadá stejně jako večer před pohřbem. Dokonce, pokud je to ovšem vůbec možné, je ještě krásnější než dřív. Rty má rudé, rudější než předtím, tváře jemně růžové. Podívejte se na její špičáky. Jak jsou ostré. Mohla by jimi prokousnout krk? Ne, tohle odmítám poslouchat. Je týden mrtvá, ale není to znát. Jak si to vysvětlujete? Nevím. Tak já vám to povím. Když byla v somnambulním stavu, kousnul jí upír. Pak k ní chodil noc co noc a sál jí krev, dokud neskonala. Tedy přesně řečeno, ona ve skutečnosti nezemřela. Není mrtvá. Není, ale není ani živá. Stal se z ní upír. Mluvíte z cesty, doktore. Věda to sice neuznává, ale já vás o tom přesvědčím. Po půlnoci vychází Lucy z hrobu a živí se krví malých dětí. Dělá druhým totéž, co se stalo jí. Abychom zachránili ji i její další oběti, musíme provést onu operaci, o které jsem mluvil. Chcete před mýma očima zohavit tělo ženy, kterou jsem miloval? Nezlobte se, doktore, ale tohle vám nikdy nedovolím. 28. září. Jak blahodárně na člověka působí dobrý spánek. Včera jsem byl málem ochoten akceptovat Van Helsingovi nestvůrné představy, ale teď se mi už zase začínají jevit jako urážky zdravého rozumu. Přece musí existovat nějaké racionální vysvětlení, že by byl pachatelem on sám. Budu ho bedlivě pozorovat. 29. září. Van Helsing nedal jinak. Znovu jsme se vydali na hřbitov. Zeď jsme přelézali ve 11:45. Noc byla temná, jen občas probleskovaly měsíční paprsky. V noci na dnešek jsem zde držel hlídku. Chtěl jsem, aby Lucy nevyšla z hrobky a byla dnes lačnější. Vzal jsem sebou dvě věci, kterých se upíři štítí. Česnek a křížek a jimi jsem hrobku zapečetil. Čekal jsem až do východu slunce. Nic se nedělo. Tak ráno jsem česnek odstranil. A teď, Johne, řekněte, co myslíte, že spatříme, když otevřu víko? Rakev je prázdná. To není možné. Musíme rychle. Co to děláte?
Zamykám hrobku, aby se upír nemohl vrátit. Aha, to tam dáváte tmel? To je těsto ze svaté hostie. Mám na to církevní povolení. Náhrobky všude kolem nás se bělaly ještě hroziněji než předtím. Cypřiše a jalovce se zlověstně rozšuměly. Větve tajuplně praskaly a vzdálený štěkot psů naplňoval noc neblahou předtuchou. Podívejte, už se blíží. Ano. V aleji se objevila bílá postava a tiskla něco k hrudi. Z mraků vytryskl měsíční paprsek a jasným světlem oblil tmavovlasou ženu oblečenou do bílého rubáše. Co to nese? Malé dítě. Svou další oběť. John, ne, ani hnout. Nepřibližujte se k ní. Měl jste pravdu. Je to Lucy. Bez vší pochybnosti. Jak se změnila. Z té kdysi líbezné tváře vyzařovala diamantová tvrdost. Na rudých rtech měla čerstvou krev, ta jí stékala po bradě dolů a kapala na bílý rubáš. Hodila dítě na zem jako bezcenný kus hadru. Míří k hrobce, doktore! Rychle! Zastoupíme jí vchod! Ustupte mi z cesty. Lucy. Johne. Miláčku. Ty jsi tu taky. Pojď blíž. Pojď ke mně. Zpátky? Nechoďte k ní. Neposlouchej toho hloupého dětka, Johne, a pojď. Toužím po tobě. Chci tě. Vezmi mě do náruče a polip můj manželi. Lucy. Van Helsing se vrhnul mezi nás, zlatý křížek v ruce. Lucy se před ním zarazila, otočila se a chtěla vejít do hrobky. Jenže jí v tom bránila moc svaté hostie. Moje drahá Lucy. Johne, puste! Musíte se vzchopit! Van Helsing začal odstraňovat ze škvíry mezi dveřmi posvátný tmel. Pak poodstoupil. Přihlíželi jsme, jak se žena, jejíž tělesnost nám v té chvíli připadala stejná jako naše, protáhla úzkou štěrbinou, kterou by stěží prošla čepel nože. Pojďme, příteli. Dítě odneseme tam, co včera. Nic se mu zaplať vámu nestalo a brzy se z té ztráty krve zotaví. Zítra nás čeká těžší úkol. 29. září, noc. Nahlédli jsme do rakve. Chvěl jsem se jako list. Smyslné vzezření onoho těla, zakrvácená ústa a dlouhé špičáky, to všechno působilo jako výsměch Lucyině nevinné čistotě. Nebojte se, už za chvíli ji spatříte takovou, jakou jste ji znal dřív. Helsing vytáhl z vaku kulatý dřevěný kůl s ostrým koncem a velké, těžké kladivo. Než začneme, chci vás ujistit, že všechno, co budu dělat, má hluboký smysl. Upíři jsou stiženi kletbou, která jim nedovoluje zemřít. Musí století za stoletím zvyšovat počet svých obětí, protože každý, kdo zahyne jako oběť upíra, stane se sám upírem a způsobuje zhoubu dalších a dalších lidí. A tak se kruh rozšiřuje jako vlny, které se šíří, když vhodíte kámen do vody. Chcete říct, že kdybych ji byl políbil ještě předtím, než skonala, anebo ji včera sevřel do náručí, byl bych se také stal? Přesně tak, příteli. Když jí umožníme, aby zemřela, všechno skončí. Drobné ranky na dětských hrdlech se zacelí a duše té dámy bude vysvobozena. Doktore, řekněte mi, co mám udělat. Ničeho se nezaleknu. Jen okamžik odvahy. A bude po všem. Tento kůl musíte vrazit přímo do srdce. Odvahu, Johne. Jsem s vámi. Uchopil jsem kůl a kladivo. Liberame domine de volte eterna in tie ila tremenda quando cedi momenti su tutta. Dum veneris judicare secum per ignem. Dies ila dies ire calamitatis et miserie. Dies magna et amara valde. Dum veneris judicare secum per ignem. Liberame domine de volte eterna in tie ila tremenda quando cedi momenti su tutta. Amen. Bí
bílá kůže se promáčkla pod hrotem kůlu. Přízrak v rakvi se začal svíjet. Tělo se otřásalo a kroutilo a zvítalo v prudkých křečích. Ostré zuby skřípaly a kolem rtů se objevila krvavá pěna. Kůl se hlouběji a hlouběji hroužil do srdce. Z rány příštěla krev a rozlévala se kolem. Nakonec všechno znehybnělo. V rakvi ležela Lucy taková, jakou jsme ji znali za života. Tak co, příteli, odpustíte mi? Bůh vám žehnej, doktore. Teď ji konečně můžete políbit. Její duše už je v Pánu. Konec kůlu jsme odřízli. Hrot zůstal trčet v těle. Zbývá ještě jedna věc, Johne. Já vím. A pak jsme mrtvé uřízli hlavu, ústa naplnili česnekem a zavřeli bíko rakve. Nože, první krok máme za sebou. Teď nás čeká úkol mnohem svízelnější. Zneškodnit původce všeho zla. Telegram Míny Harkerové doktoru Van Helsingovi. 29. září. Přijíždím vlakem. Mám důležité zprávy. Doktor Helsing pro mě poslal na nádraží Johna Sewarda. Paní Míná Harkerová? Tady, to jsem já. John Seward, moc mě těší. Hned jsem vás poznala, podle toho, jak vás líčila Lucy. No, mohu vám vzít zavazadla? Ano, děkuji. Vezu sebou přenosný psací stroj. Mohl by se hodit. Určitě. I když jsem věděla, že John bydlí v ústavu pro choromyslné, přejelo mě po zádech lehké mrazení, když jsme vešli dovnitř. Nejzajímavějším přístrojem v jeho pracovně byl fonograf. Na tyto kouzelné válečky si zaznamenávám svůj deník. To je ale vynález. Přečí i můj těsnopis. No. Jestli dovolíte, pustím se hned do práce. Přepíšu na stroji vaše záznamy, srovnám je s ostatními deníky a všechno seřadím chronologicky. Nesmí nám uniknout žádná maličkost. Jste úžasná žena. Jonathan Harker přijel před obědem. Je neobyčejně inteligentní a překypuje energií. Pokud je jeho deník pravdivý, a podle mých vlastních zkušeností tomu tak bude, je to také neslýchaně statečný člověk. Přivezl další důležité dokumenty týkající se prodeje usedlosti Carfax a transportu beden s hlínou. Jisté je jedno. Zásilka označená jako 50 beden obyčejné hlíny k experimentálním účelům dorazila na lodi Demeter z Varny do Vidby. Všechny bedny byly převezeny do kaple v Carfaxu. Ale odtud jich několik zase odvezli. Po těch budu pátrat zítra. A podle všeho jsou to ty též bedny, které viděl Jonathan v kapli Drákulova zámku. Okamžitě se spojím se špediterskou firmou Carter a spol. Jejímž prostřednictvím jsem převoz z Transylvánie zajišťoval. Myslím, že bedny mají pro hraběte zásadní význam. Nikdy by mě nenapadlo, že se Drákula zabydlí přímo za naší zdi. Johne, ano? Mohla bych se podívat na vašeho pacienta? Na pana Renfielda. Jistě, ale proč? Podle toho, co jsem se dočetla ve vašem deníku, usuzuji, že z jeho chování by se dali vypozorovat příchody a odchody hraběte. To je zajímavé. Pojďme. Renfield klidně seděl na lůžku a dobrácky se usmíval. Jsem pevně přesvědčen, že budu brzy propuštěn, doktore. No, ještě si o tom promluvíme, Renfielde. Teď vás přijde navštívit jedna dáma. A proč? Prochází celým domem a chce vidět mé pacienty. Moment, jenom tu trochu uklidím. Spolikal všechny mouchy a pavouky ze svých krabiček. A dáma vejde. Dobrý večer, pane Renfielde. No dobrý, dobrý. Víte, já vás tak trochu znám. Neříkejte. Pan doktor Sewart mi o vás moc a moc vyprávěl. Nejste ta dívka, se kterou se chtěl oženit? Prosím? Ne. Ne, ta vlastně zemřela. Já jsem Míná Harkerová. Ach tak. Vaše názory na život mě velmi zaujaly. Pravda, pravda. Namlouval jsem si, že požíváním co největšího množství živých tvorů, třeba i nejnižšího vývojového stupně, lze život prodlužovat do nekonečna. Vycházel jsem ze slov písma, neboť krev je život. Že ano. Aha.
Doufám, že se ještě setkáme, pane Renfielde. S Bohem. Dej Bůh, abych už nikdy nespatřil vaši milou tvář. Po večeři jsme se sešli v Johnově pracovně. Doktor Helsing se posadil do čela stolu a požádal mě, abych dělala zápis. Přátelé, je na čase, abych vám vyložil, s jakým nepřítelem máme tu čest. Kdybych byl od začátku věděl, co vím dneska, jeden život by zůstal ušetřen. Nyní musíme udělat všechno pro to, aby nebyly zahubeny další nevinné duše. Mohl byste nám nejprve objasnit záhadu těch beden s hlínou? To je velmi prosté, milá paní Míno. Upír je aktivní pouze v noci. Aha. Dobu mezi východem a západem slunce musí přečkat v hrobě. A chce-li být v bezpečí, nutně potřebuje vlastní rakev a domácí půdu. Takže já mu vlastně pomáhal rozšířit jeho panství z Transylvánie do Londýna. No, upír je nesmírně lstivý a bezcitný. Ovládá živly, bouři, mlhu, hrom. Také poručí menším živočichům, krysám, sovám, netopírům i vlkům. Je velmi silný a dokáže měnit podobu. Umí se zmenšit nebo zvětšit, mizet a zase se objevovat. A dobře se mu daří, může-li se sytit krví žijících lidí. Oh, dokonce tak dokáže i omládnout. Dobře, ale jak chcete takového tvora zničit? Samozřejmě. To je těžký úkol. Pokud to nedokážeme, i my se změníme v ohavné stvůry noci. Brány nebes pro nás budou navěky uzavřeny. Doktore, jdeme s vámi. Můžete se na nás spolehnout. Na to van Helsing vstal a položil na stůl svůj zlatý křížek. Všichni jsme se vzali za ruce a uzavřeli posvátný spolek. Nejdříve se vydáme po stopách těch beden. Já navrhuji, abychom ještě dnes v noci prohledali sousední usedlost. Ano, ale vy, paní Harkerová, zůstanete doma. No to snad ne. Je to pro ženu příliš nebezpečný podnik. Všem mužům, včetně Jonathana, se zřejmě ulevil. Ale mně to připadá nespravedlivé. Nicméně musela jsem se podvolit rytířské péči. Teď už jsou na cestě. Když už jsme se chystali odejít, zavolali mě k Renfieldovi. Chce mi prý sdělit něco nesmírně důležitého. Doktore, žádám vás, abyste mě okamžitě propustil. Jsem zcela vyléčen na těle i na duchu, to nemůžete popřít. Rychle se zotavujete, to je pravda, ale necháme to na ráno, ano? Zřejmě jste mě nepochopil. Chci odejít okamžitě, teď hned. Pomalu, pomalu, Renfielde. O tom, jestli váš zdravotní stav dovoluje uvažovat o ukončení hospitalizace, rozhoduji já. Pane doktore, nejde jen o mě. Nemůžu vás zasvětit do všech podrobností, ale věřte mi, prosím, že moje prosba pramení z nejhlubšího smyslu pro povinnost. Pokud mě odmítnete, ponesete za to odpovědnost. No, nechte už těch řečí, nemám na vás čas. Snažně vás prosím, propusťte mě z tohoto domu. Nechte mě třeba zavřít do vězení ve svírací kazajce, jen mě odtud odveďte. Nemáte tušení, čeho se dopouštíte, když mě tu držíte. Víc vám nesmím říct. Copak nevidíte, že nejsem žádný šílenec, ale normální člověk, který bojuje o svou duši. Pusťte mě, doktore, pusťte mě odsud, prosím. To už stačilo. Nechte toho a jděte spát. Vyhlédla jsem z okna. Černé stíny vrhané měsíčním světlem byly ponuré a nehybné jako smrt. Jedinou známkou života byla úzká stužka bílavé mlhy, blížící se nekonečně pomalu přes trávník k domu. Když jsem se vyklonila z okna, viděla jsem, jak se kupí úzdi a plazí se vzhůru. Chudák Renfield celou dobu naříkal. Nerozuměla jsem mu ani slovo, ale pochopila jsem, že o něco úpěnlivě prosí. Pak bylo slyšet zápas. To jistě přišli ošetřovatelé. Vlezla jsem do postele, zacpala si uši a přikrývku přetáhla přes hlavu. Přelezli jsme zeď a zamířili do Carfaxu. Každý z nás měl kolem krku věnec česnekových květů. Vydáváme se do strašného nebezpečí. Ty věnce musíme mít stále na krku, jinak to může být náš konec. Ano. Helsing vyndal z brašny několik paklíčů. Konečně zámek povolil.
Ve jménu božím, jdeme. Světlo malé lampičky si razilo cestu tmou. Na všem ležela tlustá vrstva prachu. V ní byly patrné otisky stop. V koutech se prohýbaly potrhané cáry pavučin. Jonathane, máte tušení, kudy se dostaneme do kaple? Podle plánku by to měly být dveře na konci chodby. Překvapil nás strašlivý zápach. Jak ho jen popsat? Snad tu hnila hniloba sama. Jen si na to vzpomenu, obrací se mi žaludek. Nejdřív zjistíme, kolik peder tu zbylo. Tady jsou! Kolik jich je? Počkejte, posviťte mi tam. Pokud dobře počítám, 29! Stopy! Vedou k zadnímu východu. Tudy část z nich nesli ven. Nejspíš se nepřítel odebral jinam. Když jsem se vrátil, Mína spala a oddychovala tak potichu, že jsem se k ní musel sklonit, abych ji slyšel. Je velmi bledá. Ještě, že jsme ji nebrali s sebou, určitě by ji to rozrušilo. Ne, já nechci. Vstávej, miláčku. No tak, Míno, probuď se. Co je? Co se stalo? Kde to jsem? To už je ráno? Není ti dobře, drahoušku. Ach, to jsi ty, Jonathane. Jestli chceš, přinesu ti snídani do postele. To budeš moc hodný. Cítím se hrozně slabá. Vůbec si nepamatuji, jak jsem včera usnula. Ale spát jsem musela, protože se mi zdál podivný sen. Ruce, nohy i mozek jsem měla těžké, jako bych byla ochrnutá. Vzduch v pokoji byl vlhký a chladný, plný zvláštní mlhy. Spod přivřených víček jsem viděla, jak mlha houstla, až vytvořila sloup dýmu. Na jeho vrcholku se mi ukázal bílý, nejasný obličej, který se ke mně skláněl. Odpoledne mi vzkázal pan Renfield, zda bych ho mohla navštívit. Chudák byl velmi milý. Při odchodu mi políbil ruku. Ať vás Bůh ochraňuje. Úplně mě to dojalo. Teď ležím a čekám na spánek. Tak ráda bych usnula, ale stále cítím jakousi obavu spát. Najít vedoucího závoznické party firmy Carter a spol., která odvážela bedny z Carfaxu, se mi podařilo celkem snadno. Napřed se mnou vůbec nechtěl mluvit, ale spravilo to pár mincí. Vozili jsme to po celém Londýně, pane. 6 beden zatraceně těžkých šupajdilo do Mile Endu a dalších 6 do Bermondsi. Hrabě si tedy vybral místa ve východní a jižní části města, odkud má zřejmě v úmyslu pokračovat dál. Se systematičností, kterou postupuje, jistě nehodlá opomenout ani sever a západ, natož City. No a s 9 bednama jsme jeli na Piccadilly. Můžete mi říct číslo toho domu? No, mladý pane, já numera zapomínám. Ale bylo to hned vedle kostela. Jak jste se do těch domů dostali? Ten chlápek, co nás najal, měl klíče. V Carfaxu nám pomáhal bedny naložit. Ať se propadnu, ale tak silnýho chlapa jsem ještě neviděl. A přitom to byl dědek. Tak hubenej, že snad ani nemohl vrhat žádnej stín. On vám ty bedny zvedal jako škatulky od sirek. Mí chlapi se mohli strhat. A to nejsou žádný papírky. Mína už spí. Určitě ji trápí, že ji do pátrání nezasvěcujeme, ale je to tak nejlepší. Ještě by se z toho nervově zaroutila. Před chvílí do mé pracovny vrazil ošetřovatel a hlásil, že se Renfieldovi stala nějaká nehoda. Pro jistotu jsem se cestou zastavil v pokoji doktora Helsinga a společně jsme spěchali k pacientovi. Našli jsme ho ležet na levém boku v kaluži krve. To bolí. Prosím, pomozte mi. To nevypadá hezky. Pane kolego, proboha. Obličej má pohmužděný, jako by mu s ním někdo tloukl o podlahu. A řekl bych, že má taky něco z páteří. Podívejte se. Má ochrnutou celou pravou půlku těla. Pravdu.
Mohl si poranit obličej tím, jak tloukl hlavou o zem, anebo jestli měl pořádný záchvat, mohl vypadnout z lůžka a zlomit si vás, ale za boha si nedovedu představit, jak mohlo dojít k obojímu zároveň. Taky mě to zaráží, Johne. Zranění na obličeji jsou jen povrchová, ale fraktura kosti lebeční je vážná. Výrod do mozku se bude rychle zvětšovat. My musíme rychle provést trepanaci. Když se Renfield probudil z narkózy, otevřel oči a zíral na nás vytřeštěným pohledem. Měl jsem hrozný sen. Vypravujte, pane Renfielde. Nebyl to sen, ale skutečnost. Víte, jak jsem vás prosil, abyste mě odsud propustil? Jistě, že. Když jste odešel, byl jsem strašně zoufalý. A pak přišel on. Objevil se u okna. Tak, jak jsem ho viděl už několikrát. No prosím, pokračujte. Oči se mu leskly. Ústa měl rudá. A dlouhé zuby se běhaly ve světle měsíce. Nejprve jsem ho nechtěl pozvat dál, ale on mi začal všelico slibovat. Nesloj. On mi to rovnou předváděl. Jak? Zamotňoval to. Posílal mi velké mouchy s tmavomodrými křídelky, když svítilo slunce. A v noci můry s lebkou a skříženými hnáty. Taky krysy, psi a kočky. Tolik životů. Zdálo se mi, jak říká, všechny tyto životy ti dám a mnoho dalších a větších ti budu dávat po nesčetná staletí, jestliže přede mnou padneš na kolena a budeš mi uctívat. Potom mi oči zahalil rudý mrak a než jsem si uvědomil, co dělám, pootevřel jsem okno a vyzval jsem ho. Vejdi, vejdi, pane a mistře. Mluvte, Renfielde. Pak jak ti? Můj bože. Nedokázal jsem ho zadržet. Dnes odpoledne paní Harkonová vypadala úplně jinak. Došlo mi, že on jí bere život. Rozuřilo mě to. Když přišel, už jsem na ní čekal. Ale byl mnohem silnější než já. Renfielde? Renfielde? Zemřel. Došlo tedy k nejhoršímu. Pojďme, čo nerychle. Běželi jsme do pokoje manželů Harkrových. Je zamčeno. Vyrazíme dveře. Není jiná možnost. Zaberte! Dveře povolili a my vlétli střemhlav dovnitř. Z toho, co jsme uviděli, se mi téměř zastavilo srdce. Pokoj zaléval jasný měsíční svit. Na loži u okna ležel Jonathan a těžce oddechoval, patrně byl něčím omámen. U postele stála Mína. Proti ní vysoký, hubený muž v černých šatech. Nemohli jsme chvíli udělat ani krok. Jděte pryč. Budu křičet. Napřed malé občerstvení. Ne, ne. Můžeš být klidná, není to poprvé, co mi tvé žíly pomůžou uhasit žízeň. Jonathane, zbuď se! Ticho! Nebo zabiju tebe i jeho. Nechte mě, prosím. Já nechci. Teď jsi se mnou zpřízněná. Pomáhala jsi těm mužům proti mně. Brzy mezi nimi nebude ani jeden, kdo by ti neposloužil svou krví. Zdvihli jsme své křížky a vykročili proti němu. Zarazil se a pak se rozplynul jako obláček řídké mlhy. Probuďte se, pane Harke! Probuďte se! No tak! Co se stalo? Míno, pro boha, co je ti, miláčku? Co ta krev? Bože,
Bože, co jsem to udělala? Uklidněte se, prosím. Ráno jsme se sešli v jídelně. Nikomu z nás nebylo nejlíp, ale věděli jsme, že se musíme vzchopit. Podle mě bude mít hrabě hlavní sídlo na Piccadilly. Je to tak rušné místo, že tam nebudí ničí pozornost. Jak se chcete do toho domu dostat? Když to bude nutné, třeba tam vnikneme násilím. Chcete, aby nás zatkla policie? To pak nebudeme míně moc platní. Mám nápad. Představte si, že byste ztratili klíče a nemohli se dostat do svého domu. Co byste udělali? Zavolal bych zámečníka. A zasáhla by přitom policie? Pokud by viděli, že má zámečník řádný příkaz, tak ne. Jediným problémem je tedy svědomí toho, kdo takový příkaz dá. V tomto případě nemám se svým svědomím žádný problém. Tak na co čekáme, pánové? Hrabě tam může být každou chvíli. No to sotva. Na dnešek důkladně hodoval. Určitě si rád pospí. Sivarde. Jsem já to, ale odpustíte mi, Míno. Víte co, pánové? Pusťte se už konečně do snídaně. Paní Míno, vy zůstanete zde. Do západu slunce budete v bezpečí. Přesto, abych si nemusel nic vyčítat, ochráním vás tímto kouskem svěcené hostie. Dotýkám se vašeho čela ve jménu Otce, Syna i... Jsem nečistá, nečistá. I všemohoucí se mě štítí. Jakmile Helsing přiložil hostii Míně k čelu, sežehla jí kůži, jako by to byl kousek žhavého železa. Znovu jsme vnikli do kaple v Carfaxu. Otevřeli jsme jednu rakev po druhé a dovnitř položili kousek svěcené hostie. Pak jsme odjeli do Mile Endu a Bermondsi a stejným způsobem jsme zneškodnili ostatní bedny. Nakonec jsme jeli na Piccadilly. Nápad se zámečníkem vyšel. Odporně to tu zapáchá. Asi tady hrabě pobývá dost často. Držme se při sobě, kdyby se tu objevil. Okna vedou do dvora a naproti je nějaká stáj. Bedny jsou tady! Má jich být 9, ale je jich jenom 8. Pomozte mi! Doufám, že v žádné z nich nebude ležet. Ten pohled mi jednou stačil. Ne, jenom samá hlína. Měli bychom prohledat dům. Ale jen co to dodělá? Zatím vám povím, co jsem o hrabě ti zjistil. Ve své době prý to býval skvělý a neobyčejně vzdělaný muž. Voják, státník, alchymista. Jeho duševní schopnosti přežily jeho fyzickou smrt. Pokud mu v tom nezabráníme, může se stát zakladatelem bytostí nového druhu. Nedopovíte nám to doma. Čas letí, nesmíme nechat po západu slunce Mínu o samotě. Tiše, myslím, že už dlouho čekat nebudeme. To je on. Připravte se. Pozor. Hrabě vstoupil. První zareagoval Jonathan. Sekl po něm díkou. Zřejmě chtěl vyzkoušet, jestli pozemské zbraně nebudou přece jen na toho netvora fungovat. Uskočil mršně jako šelma. S křížkem a hostií jsem vykročil proti němu. Jonathan se rozmáchl k další ráně, ale hrabě mu proběhl pod rukou a vyskočil oknem. Utíká přes můr! Vůbec nic se mu nestalo! Měli jsme se lépe domluvit, co kdo bude dělat. Míří do stáje! Na mě nevyzrajete! Myslíte si, že jste mě připravili o všechna útočiště? Mám jich mnohem víc! Připravoval jsem se po staletí a čas je na mé straně. Nebude dlouho trvat a budete mi sloužit. Všichni lidé mi budou sloužit. Stanu se pánem světa. Já, hrabě Drákula. Za ním! Vběhnu do stáje! To je zbytečné! Neslyšel jste? Zavřel za sebou závoru. Tak dveře vyrazíme. Než se vám to podaří, kdo ví, kde mu bude konec. Co tedy navrhujete, doktore? Sám jste to před chvílí říkal, Jonathane. Vrátíme se domů. Slunce už se kloní k západu. Pro dnešek víc dělat nemůžeme. Kde jenom je ta poslední bedna? Pokud ji nenajdeme, bude hrabě stále o krok před námi.
V klidu a bezpečí si bude budovat a rozšiřovat svou zrůdnou říši zla. Jonathane, prober se, slyšíš? No tak, za dveřmi někdo je. To jsi ty, Johne? Nenechte se rušit, držím tady hlídku. Díky, příteli. Johne, prosím vás. Ano? Byl byste tak hodný a zavolal profesora. Potřebuji s ním nutně mluvit. Ale jistě, hned to bude. A nepočkalo by to do rána? Ne, něco mě napadlo. Doktor Helsing mě musí hypnotizovat. To je skvělý nápad, jak to, že nás to nenapadlo dřív. Musíme to stihnout před úsvitem. Cítím, že můžu svobodně mluvit. Profesor se na mínu upřeně zahleděl a začal jí oběma rukama přejíždět před obličejem. Srdce se mi rozbušilo. Chce se vám spát? Líčka vám těžknou? Mína přivírala oči a seděla zcela nehybně. Pouze z jemného zvedání a klesání hrudi bylo patrno, že žije. Těžknou. Kde jste? Nevím. Všechno je mi tu cizí. Co vidíte? Vůbec nic. Co slyšíte? Šplouchání vody a šumění vlnek. Jste tedy na lodi? Ano. Co ještě slyšíte? Jdu pod nohou, jak po palubě nade mnou pobíhají muži. Napínají plachty. Je slyšet skřípání řetězů, zřejmě lodníci vytahují kotvu. Co děláte? Ležím bez hnutí. Je to jako smrt. Slunce právě vycházelo. Van Helsing jemně položil míně hlavu na polštář. Chvíli ležela jako spící dítě. Pak otevřela oči. Mluvila jsem ze spaní? Hravě pochopil, že Londýn pro něj není bezpečné místo. Naložil poslední bednu a dal se na uči. Z toho, co Mína řekla, plyne, že loď zvedla kotvu, už je pozdě. Najmeme si jinou loď a tu plachetnici dohoním. Víte, kolik lodí denně vypluje z londýnského přístavu? Jak chcete poznat, která je ta pravá? Hrabě se vrací do Transylvánie. Za to dám krk. Měli jsme štěstí. Zjistili jsme, že za odlivu odplula z důlitlových loděnic do Černého moře pouze jediná loď, carevna Kateřina. Má namířeno do Varny. Odebrali jsme se tedy do loděnic. Co sem lezete? Nevidíte tu ceduli? Nepovoleným vstup zakázán. Snad se tolik nestalo. Prosím vás, mohl byste nám říct něco o lodi carevna Kateřina? Co je vám po ní? Nechceme to zadarmo. Tak co chcete vědět? Všechny podrobnosti, prosím. Včera odpoledne kolem 5:00 přiběhl jakýsi chlap. Takovej vysoký, hubenej a bledej. Měl vám takový divný oči a dlouhý bílý zuby. Vyptával se, která loď pluje do Černého moře. Ukázal jsem mu ji a pozval jsem ho na palubu. Sám přitáhl káru s velkou bednou, kterou sám složil na zem. No to mě podržte, jaký to byl silák. Když jsem pak tu bednu měl dostat na loď, musel jsem si zavolat na pomoc ještě dva chlapy a měli jsme co dělat, aby jsme ten krám utáhli. A co se dělo pak? Nad hladinou se udělala pára a za chvilku zhoustla tak, že z ní byla neproniknutelná mlha. Kapitán už byl celý nesvůj, měl strach, aby nezmeškal odliv. Kdy přesně carevna Kateřina vyplula? Za nejvyššího přílivu, hned jak se vrátil ten chlap. Krátce předtím se ta mlha totiž z ničeho nic rozplynula. Máme obavy o Mínu. Poslední dobou příliš často mlčí. Johne, všiml jste si, jak se mění v obličeji? Má to naprosto stejný průběh jako u mé drahé Lucy. Víte, z čeho mám největší obavu? Mína nám dokáže v hypnotickém stavu vyzradit, co hrabě vidí a slyší. Co když to funguje i naopak? A co tedy navrhujete? Nesmíme ji zasvěcovat do našich plánů. Paní Harkerová nám naštěstí ulehčila situaci. Sama nám po manželovi vzkázala, že se našeho jednání nezúčastní. Prý to tak bude lepší. Náš nepřítel je na moři a do cíle dorazí nejdřív za 3 týdny. Důležité je, abychom byli na místě dřív než on a přistihli ho v bedně v době mezi východem a západem slunce. Jsem ze všeho naprosto zmatený. Mínino rozhodnutí neúčastnit se naší porady mě udivilo. Překvapilo mě i to, jak ho ostatní přijali. Jonathane, musíš mi něco slíbit.
Co se děje, miláčku? Slib mi, že mi nezdělíš vůbec nic o vašich plánech, dokud budu mít na čele tu jizvu. Ani jediné slovo, ani náznak. Slibuji. Teď prosím zavolej doktora Helsinga. Pane doktore? Co pak? Pojďte prosím na chvilku. Ano. Už jsem u vás, přátelé. Profesore, dobře mě poslouchejte. Musím jet s vámi. Jste si tím jistá? Můžu vám prokazovat dobrou službu. Budete mě dál hypnotizovat. Ano, vidíte, jste velmi prozíravá, paní Míno. Deník Johna Sewarda, 15. října, Varna. Jak mi chybí můj fonograf. Psát deník rukou mě unavuje. Na cestu jsme se vydali před 3 dny. Jakmile jsme dojeli do Varny, šel Jonathan na konzulát zjistit, jestli mu nedošel nějaký telegram. Před odjezdem se totiž domluvil s agenturou Lloyd, že mu budou posílat veškeré zprávy o plavbě carevny Kateřiny. Nic se ale nedozvěděl. 17. října. Jonathan oznámil rejdařům, že naloděná bedna by patrně mohla obsahovat ukradený majetek jednoho jeho přítele. A dostalo se mu neoficiálního povolení bednu na vlastní riziko otevřít. 24. října. Týden čekání. Žádné nové zprávy. Mína v hypnóze říká stále totéž. Slyší narážející vlny, šplouchající vodu a vrzající stěžně. 26. října. Další den a žádné novinky. Nezdá se vám to divné? Carevna Kateřina tu dávno měla být. Při raní hypnoze řekla Mína to, co obvykle. A to znamená, že Drákula se stále ještě plaví. Slyšel jsem, že posádky lodí, které včera večer připluly do Varny, hlásily hustou mlhu kolem přístavu. Skutečně? Telegram agentury Lloyd Jonathanu Harkerovi, 28. října. Dnes ráno hlášeno přistání carevny Kateřiny v Galači. Kdy odjíždí nejbližší vlak do Galače? Zítra v 6:30. Jak to pro boha víte? Před cestou jsem si nastudovala jízdní řády všech měst, kterými budeme projíždět. Vy jste poklad, paní Míno. Děkuji. Nemohli by pro nás vypravit zvláštní vlak? Tady nejsme v Londýně, Johne. A i kdyby se vám to podařilo zařídit, stejně bychom tam nebyli dřív než pravidelnou linkou. Raději čas využijeme k přípravám. Já zajdu na nádraží a koupím jízdenky. Já zařídím povolení, které nás bude opravňovat ke vstupu na loď v Galači, tak jako jsme měli zde. A já budu zase všechno zapisovat, abych byla taky něčím užitečná. Je mi, jako bych se něčeho zvláštního zbavovala. A cítím se mnohem svobodněji než v minulých dnech? Jonathanovi se rozjasnily tváře, ale my s Van Helsingem jsme si vyměnili znepokojené pohledy. Myslíte si to, co já, Johne? Ano. Nastala nějaká změna. Podle mě je to takto. Hrabě čte Míně myšlenky a tak se dozvěděl, že jsme zde. Teď nasazuje všechny síly na to, aby nám unikl. Již zatím nepotřebuje. Propustil ji ze své moci, aby k němu už nemohla přicházet a podávat nám zprávy. Mám strach, příteli. Jestli se už od Míny o hraběti nic nedozvíme, jsme v koncích. Ne úplně. Křest krve, který hrabě Míně vnutil, jí umožňuje vyhledávat jeho myšlenky. Při východu a západu slunce k němu může přicházet z vůle mé, nikoli jeho. Vzdal se možnosti zjistit, kde se právě nacházíme a myslí si, že my jeho pohyb taky nemůžeme sledovat. Jenže v tom se mýlí. Deník Johna Sewarda, 29. října. Jsme ve vlaku z Varny do Galače. Van Helsingovi se podařilo dostat Mínu do tranzu až po delším úsilí. Vůbec nic nevidím. Nehýbeme se. Žádné vlny. Kolem jen šumí pomalu tekoucí voda. Je slyšet mužské hlasy a vrzání vesel ve vidlicích. V dálce bučí krávy. Cítím závan čerstvého vzduchu. V tom se zarazila, napůl se zvedla, jako by jí někdo poručil, a obrátila ruce dlaněmi vzhůru, jako by zdvíhala nějaké břemeno.
Hrabě už opustil bednu s hlínou. Zdá se, že brzy přistane. A tak ujíždíme ke Galači se zoufalou nadějí v srdci. Pokud tam dorazíme před východem slunce, nebude mít hrabě šanci. Vlak ale nabral 3hodinové zpoždění. Do Galače jsme dorazili v 9 ráno. V přístavu nám kapitán carevny Kateřiny ochotně popsal průběh plavby. Ještě nikdy jsme se neplavili za příznivějších podmínek. Páni, až nám z toho vstávaly vlasy na hlavě. Jakoby nám sám satan z nějakého odporného důvodu foukal do plachet. Vždycky, když jsme se přiblížili k nějakému přístavu, obklopila nás mlha a držela se nás. Když jsme propluli Bosporem, začali námořníci reptat a chtěli hodit přes palubu tu velkou bednu, kterou na loď dopravil ten divnej dědek. Řekl jsem jim, ať si hledí svýho. Kde je ta bedna teď? Nemám tušení. Hned jak jsme zakotvili, přišel nějakej mužskej, že má příkaz odníst zavazadla hraběte Drákuly. Byla to samozřejmě ta bedna. Byl jsem rád, že se toho zatraceného krámu zbavím. Hrabě musí mít v Galači nějakého spojence. Jeho totožnost se nám ale zjistit nepodařilo. Po bedně jakoby se slehla zem. Z toho, co říkala Mína, vyplývá jediné, že pluje proti proudu nějaké řeky. Pánové, podle mapy to může být buď řeka Prut, nebo Seret. Prut je splavnější, ale do řeky Seret se vlévá Bystrica. Ta obtéká Borgoský průsmyk a teče nejblíže Drákulova zámku. Takže je to jasné. Johne, vy s Jonathanem poplujete na parním člunu proti proudu Bystrice. A já s paní Mínou si najmeme kočár a pokusíme se najít Drákulův zámek. Dobře. Vy chcete zavést Mínu do té příšerné pasti? Bez ní to nedokážeme. Doktore, cítil jste někdy na krku upíří zuby? Uklidněte se, Jonathan. Za nic na světě. Jonathane, parní člun je připraven vyplout. Všichni máme zbraně. Dokonce i já mám svůj revolver. Bohužel ale u sebe nemůžu mít tu zbraň, jakou mají ostatní. Růženec. Brání mi v tom jizva na čele. Budu muset sebrat veškerou sílu, abych se rozloučila se svým miláčkem. Třeba se už nikdy neschledáme. Buď statečná, Míno. Tohle píši při svitu světla vycházejícího z dvířek kotle našeho člunu. John právě přikládá. Pokud jsme uvažovali správně, hrabě se plaví proti proudu Seretu a my jsme mu v patách. Dosud jsme předjeli několik člunů, ale žádný neměl na palubě bednu nebo velký balík. Kdykoliv jsme na plavce namířili světlo elektrické svítilny, padli na kolena a začali se modlit. 1. listopadu večer jsme vpluli do Bystrice. Dnes ráno postihla náš člun nehoda, když jsme proplouvali peřejemi. Jonathan je zručný a všechno rychle opravil, ale velmi jsme se zdrželi. Sice už zase pokračujeme v plavbě, ale musíme se každou chvíli zastavovat. Profesor mi sdělil, že mě dnes ráno nebyl schopen zhypnotizovat. Neřekla jsem víc než tma a ticho. Máme před sebou víc než 70 mil. Krajina je překrásná a neobyčejně zajímavá, jen kdyby nebyla taková zima. Koně zřejmě cítí, že se s nimi dobře zachází a ochotně se ženou vpřed. Van Helsing toho moc nenamluví. Místním lidem říká, že spěcháme do Bystrice a za výměnu koní jim dobře platí. Kraje je stále divočejší. Mohutné výběžky Karpat jakoby se kolem nás zhlukovaly a uzavíraly nám cestu. Krátce po východu slunce jsme dorazili k Borgoskému průsmyku. Co asi přinese zítřek? Zpráva Abrahama van Helsinga určená doktoru Johnu Sivardovi. 3. listopadu. Toto píšu pro případ, že bychom se už neschledali. Musíme jet tudy. Určitě? Určitě. Jak to víte, Mína? Nejel snad touto cestou můj Jonathan a nepsal o tom. Dali jsme se tedy na cestu, na kterou ukázal. Pustil jsem otěže a koně trpělivě klusali vpřed. Stále jsme stoupali výš a výš a krajina byla tak divoká, jako by to byl konec světa. Náhle se setmělo. Vypřáhl jsem koně a nakrmil je. Paní Mína zatím připravila večeři.
Pustil jsem se do jídla, ale ona ne, řekla, že už pojedla. Pak jsme se zahalili do kožichů a ulehli k ohni. 4. listopadu. Je ráno. Píši u ohně, který jsem udržoval celou noc. Několikrát jsem si všiml, že Mína nespí, ale hledí do tmy jasnýma očima. Mám přiložit? Je vám chladno? Myslím, že mrzne. Obloha je plná sněhu. Dnes mě nebudete hypnotizovat, doktore? Ne, už to nemá smysl. Dáte si snídani? Ne, děkuji. Ale měla byste se posilnit. Čeká nás dlouhý den. Docela jsem ztratila chuť k jídlu. 5. listopadu ráno. Blížíme se k horám. Paní Mína včera celý den spala. Nemohl jsem ji probudit, ani k jídlu. Slunce už zapadalo za obzor, když jsme před sebou uviděli zámek, jaký popisuje Jonathan ve svém deníku. Co to děláte? Nakreslil jsem kolem vás kruh a na něj jsem rozsypal kousky hostie, abyste byla v bezpečí. Jste laskav, doktore. Mína seděla celou dobu nehnutě. Nepromluvila jediné slovo. Když jsem k ní přisedl, chvěla se jako osika. Nechcete přisednout blíž k ohni? Ano. Co se stalo? Ale... Já nemůžu. Nemůžu překročit ten kruh. To je dobře. To, co nemůžete vy, nemůžou ani oni. Koně byli neklidní. Začal padat sníh. V chabém světle ohně se mi zdálo, že se sněhové vločky a cáry mlhy pomalu přeměňují v ženské postavy ve vlajících šatech. Koně se krčili a tiskli se břichem k zemi, jako by se něčeho báli. Začal se mě zmocňovat příšerný strach. Postavy se stále blížily. Náhle přede mnou stály 3 ženy. Ty ženy, které chtěly Jonathana políbit na hrdlo. Poznal jsem jejich jasné tvrdé oči, bílé zuby a smyslné rty. Vztahovali ruce po Míně. Pojď, sestřičko. Pojď k nám. Už jsme se na tebe těšili. No tak pojď. Na co čekáš? Pojď k nám. S hostií v ruce jsem vykročil proti ní. Začali přede mnou couvat. Nad obzorem se objevilo slunce. Příšerné postavy se rozplynuly ve vířící mlhu a cáry přízračných stínů se vznášely k zámku. Šel jsem se podívat na koně. Byli mrtví. Po té nešťastné nehodě do našeho parníku stále vniká voda. Opatřili jsme si raději koně a pojedeme po souši. Lehce sněží a zdáli se ozývá vití vlků. Kdybych už nemohl psát, pak s Bohem. Míno. Mína usnula. Nechal jsem jí spát uvnitř posvěceného kruhu a vydal jsem se k zámku. Venku ji sice mohou přepadnout vlci, ale děj se vůle Boží. Podle popisu v Jonathanově deníku jsem snadno našel cestu do kaple. Vzduch tam byl těžký, až se mi zamotala hlava. Zanedlouho jsem našel 3 hroby. V každém z nich jedna žena. Byly to ony. Leželi tam v úpířím spánku, tak plné života a smyslné krásy, tak jsem se zachvěl. Jako bych se chystal spáchat vraždu. Ano, byl jsem omámen. Já, doktor Van Helsing, který v životě zažil ledacos, toužil jsem zapomenout na svůj úkol, podat se kráse těch žen. Má mužnost, která ve mně vyvolává touhu milovat a chránit druhé pohlaví, zatemnila můj mozek záplavou citu. V poslední chvíli jsem se vzpamatoval.
přímo před sebou jsem uviděl náhrobek mnohem okázalejší než všechny ostatní. A na něm nápis Drákula. Tak tohle je tedy domov krále upírů. Hrob byl ale prázdný. Vložil jsem do něj kousek hostie. Pak jsem se pustil do práce, ze které se mi zvedal žaludek. Příteli Johne, to byla řezničina. Sotva můj nůž odřízl každé z žen hlavu. Hned se začalo celé tělo rozpadat v prach, jako by se konečně přihlásila smrt, která měla nastat už před mnoha staletími. Doktore, zaplať pánbu, jste živ a zdrav. Už se nemusíte ničeho bát, Míno. Teprve pozdě večer jsme se spolu vydali směrem, odkud přijíždí Jonathan a John. Doktor našel výklenek pod skalou, kam jsme se mohli na chvíli schovat. Celé údolí jsme měli před sebou jako na dlani. Opravdu si nedáte nic k jídlu? Nejde to. Pouhé pomyšlení na jídlo je mi odporné. A to je mi líto. Opět okolo mě udělal posvěcený kruh, vytáhl z kapsy dalekohled a rozhlížel se po kraji. Míno? Ano? Podívejte se. Co? Podívejte! Pokud bylo v husté chumelenici vůbec něco vidět. V dálce na konci bílé planiny jsem zahlédla vůz a na něm několik lidí. Vidíte je? Co vezou? Podívejte se sama. Na voze je naložená velká hranatá bedna. Švihají koně a uhánějí ze všech sil. A tam, tam, už jsou tady. Ti lidé se břiňákem. Ne. Od jihu se blíží dva jezdci na koních, to je Jonathan a John. Pronásledují vůz. Dejte mi ten dalekohled. Už je skoro mají. Doktor si připravil winchestrovku. I já jsem vytáhla svůj revolver. Až se vůz přiblíží, napadneme je z obou stran. Čekali jsme. A každá vteřina nám připadala jako věčnost. Stůjte, jsme ozbrojeni. Nemáte žádnou šanci. Jonathan s Johnem vyskočili nahoru. Zvedli velkou bednu a schodili je na zem. Slunce už se skoro schovalo za vrcholky hor. Výkop povolilo. Uviděla jsem hraběte, jak leží v bedně, částečně zasypán hlínou. Byl bledý jako vosková figurína. V rudých očích příšerně nenávistný pohled, když na jeho tvář dopadl paprsek zapadajícího slunce. Zášť se začala měnit ve vítězství. V tom se vzduchem mihla Jonathanova dýka. Trumáš, netvore. A zabořila se hrabětě do hrdla. A John vbodl lovecký nůž do srdce. Tady je odplata. Než jsme stačili vydechnout, Drákulovo tělo se rozpadlo v prach a zmizelo. Silueta zámku se tyčila proti rudé obloze v paprscích zapadajícího slunce. Rozběhla jsem se ke svému muži. Posvěcený kruh už mě nepoutal. Jonathane! Míno! Dneska vypadáte opravdu skvěle. Sníh není čistší než vaše čelo. Kletba pominula. Drankýr.